Vážení dámy, vážení pánové, všichni ostatní, vítejte, národní denník, moje jméno je Tim. Mám zde nový mikrofon, který ještě není zapojený do zvukovky, ale aspoň si můžete užívat toho, že konečně můj můj obraz kvalitní, stejně jako ten můj zvuk. A ve všeobecnosti děkuji tímto všem lidem na Patreonu, kteří mě poslední podobou podporovali. Dneska nemáme debatu mojí, ale debatu jiných lidí, na kterou bych rád zareagoval. Je to první panelová diskuze nebo debata uh, prezidentských kandidátů a kandidátek, ve kterých se teda utká uh, Pavel uh, Fischer. Danuše Nerudová, Josef Středula, Karel Janeček a Marek Hilšer. Nyní tam teda pozvaný, nebo respektive možná pozvali, ale ne nepřišel tam uh, generál Pavel a několik dalších kandidátů. Ale myslím si, že ve všeobecnosti ta debata nám poskytne v celku zajímavý content. Dobrý večer, dámy a pánové. V klimaticky, ekonomicky i sociálně vyhrocené době není čas na dekorativní pojetí nejvyšší státní funkce. Prezident, prezidentka má moc ovlivnit společenskou atmosféru i povahu vládnutí v zemi. Jak se vybraní kandidující stavějí k výzvám nejbližší budoucnosti? Jakým způsobem jiní přistupovat k naléhavým problémům chudoby a nerovnosti kolabujícího životního prostředí, narůstajícího sociálního konfliktu v doufejme brzy po válečné Evropě? Jsou dobře to Proto, aby se v Česku dalo dobře žít. Dobrý večer. To je Karolína Koubová, do včerejška primátorka Jihlavy, dnes moderátorka inspiračního fora. To je to první české prezidentské debaty roku 2022. A já jsem Ivo Bystřičan, jsem dokumentarista a spolu budeme tento večer moderovat. Dámy a pánové, dobrý večer. Dovolte, abych představila ještě naše hosty. Přivítejte prosím Danuši Nerudovou, profesorku ekonomie a bývalou rektorku Mendlovy univerzity v Brně. Dalším hostem je Josef Středula, předseda čemko OS, tedy nejvyšší Komuš. český uh, odborový předák. Dobrý večer. Komunista Levičák Dalším hostem je Karel Janeček, matematik a finančník, jenž nemá rád slovo filantrop, ale sociální reformátor. Dobrý večer. Čtvrtým diskutujícím a kandidátem je Marek Hilšer, lékař, senátor a již po druhé prezidentský kandidát. Dobrý večer. A v neposlední řadě přivítejme i Pavla Fischera, diplomata, senátora, rovněž podruhé prezidentského kandidáta. Dobrý večer. Tak, my jsme interně měli podtitul tady té debaty, který potom nebyl veřejný, um, tak to bylo... Vypíšte telefon. Čas. Uh, to je něco, pryč. Co příštího českého prezidenta nebo prezidentky se týká. V Karolíně úvodu zaznělo... Že... A mimochodem teď taková technická otázka možná na vás, ale pro ty z vás, kteří si pamatují prezidentské debaty během prvního kola, uh, ty minulý, to znamená, když byl Drahoš versus Zeman v druhém kole, tak jestli se reálně jako oslovovali nebo mluvilo se o prezidentovi a nebo prezidentce, to znamená, že jako používali se feminitivy, protože aspoň já pozoruju poslední dobou, že mi přijde, že tenhle trend je úplně nový a že dřív se to nepoužívalo. A já jsem jako reálně za to šťastný, mě to přijde jako fajn trend, že se používá jako něco, jako já používám v názvu svých, nebo v svých videí, vážní dámy, vážní pánové. Jo, ne, jen prezident. Okay, já, já mám taky pocit, že to se používal jenom prezident, i když tam se žena v místnosti, ale přijde mi to fajn. A, jsem rád, že vlastně. Přijde mi, že ten trend vzniknul především kvůli Čaputový, že prostě v Česku si říkáme, že hele, jako i ženská může být prezidentkou Vys Čaputová, jako v naší blízké krajině, ale tak OK, je to pro mě fajn. Že doba je v letčem, řekněme, napjatá, možná vyhrocená, je potřeba spoustu věcí učinit a Prezident je někdo, kdo k tomu má poměrně mnoho pravomocí. My nemáme čas dělat nějakou velkou Wikipedii, ale co si taky pamatujete ještě ze střední školy a z maturity, ale řekněme to, co možná ne úplně všichni víme, že prezident, kromě těch všech ceremoniálních funkcí, kdy se vyznamenává tenhle a tamten, tak prezident si povolává premiéra. Ano, má traktorskou košili, to žádost, s četem. Teda. Ministry, může kdykoliv se účastnit schůzí obou komor parlamentu, kdykoliv si může vyžádat zprávy výborů, kdykoliv může chtít konzultovat s kterýmkoliv členem vlády, cokoliv, co se týká jeho rezortu. Než se k tomu dostaneme, tak jsme si říkali, aby jsme trošku jako otevřeli tu debatu, aby jsme vás tak jako nastartovali na to, co se bude dít, tak máme pro každého z vás připravenou otázku, pro každého jinou. A já se zkusím zeptat rovnou třeba pana Janečka, jak se to stane, že se člověk rozhodne být prezidentem? Jak jsme jak, jak, jako si říkali, si se jako člověk ráno probudí a řekne si, to je dobrý nápad, co, bu, co, co budu dělat v dalších pět let. Tak. tak děkuji za možnost zahájení, přeji krásný večer a děkuji za pozvání na tuto debatu. No jak se to stalo mně? Mně se to stalo tak, že ke konci předminulého roku jsem přemýšlel o to, co se, co se situací, kterou já jsem vnímal, že se děje něco, co je obrovské ohrožení pro, na, pro naši svobodu vzhledem k tomu, co se vyvíjelo v situaci s covidem. A přemýšlel jsem, co bych si mohl ještě aktivněji podniknout. A v ten okamžik mi přišla myšlenka, že budou prezidentské volby věděl jsem, že prezident má nikoli až takové pravomoci primárně, ale má obrovský vliv, protože má pozornost lidí, lidé naslouchají prezidentovi a že toto by byla úplně moc důležitá možnost, příležitost k tomu, jak ovlivnit, jak pomoci tomu, abychom naši svobodu chránili, abychom jako lidé dokázali respektovat ostatní, abychom se dokázali sjednotit, abychom dokázali sjednotit tu rozdělenou společnost, kde jsme. A... Já se teda přiznám, a to je osobně, že já mám pocit, že mojí snahou, povězme, že mám dneska takový to svoje ankap období, jakože to znamená, že já vlastně sám ještě nevím, jestli mi to zůstane do konce života, nebo ne, možná mě někdy něco přesvědčí zpátky k nějakému jiným míře, jako nějaký ideologie, ale musím teda říct, že politické debaty prezidentských kandidátů vždycky byly a vždycky budou můj hlavní argument pro to, abychom zrušili demokracii. To je tak hrozně nudný. Tam není žádná odpověď o hodnotách, to je tak symbolická zbytečná funkce. Ale že neuvěřitelně. A teď jako, já vím, že třeba jako, já se dost těším na to, jak bude odpovídat Fisher, protože teda z mých osobních zkušeností Fisher odpovídá jako na ty otázky nejlíp, už jenom jako z mýho dílu, co jsme spolu točili. Ale tohle je tak zbytečná odpověď od Janečka, to je fakt úplně zbytečné tohle z toho. A v okamžiku, kdy... jako, pozor, já, jako, Janečka mám jako velmi rád, protože on je libertarián, takže jako, já ho mám jako velice, velice rád, jakož to, jako libertariana, ale, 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 myslím si, že by bylo fajn, kdyby... Jako demokratická funkce zrušila. Když no? jsem dostal tato, tuto myšlenku, tak to byl takový aha efekt. Byl úplně jasný. Já jsem v tom okamžiku měl to rozhodnutí, já říkám s oblibou na 121%, že do toho rozhodně půjdu, dělám pro to maximum. Co se měnilo cestou? Byla ta strategie, jakým způsobem, co to se, to se samozřejmě postupně krystalizovalo. Ale nicméně to rozhodnutí bylo naprosto pevné od začátku a pevné zůstalo celou tu dobu. Takže když potom mohli jste číst nejrůznější prohlášení, že si to Janeček možná rozmyslel, že to není to absolutně pravda, byl se rozhodnout na 121 od této myšlenky až do, do konce. A jenom, aby bylo jasný, já zaprvé, zaprvé všimněte si toho, že já jsem teda musel teď jako stišit jeho zvuk v průběhu ty debaty, co jsem byl já, ne jejich studio, ale druhá věc, která je ještě důležitější, a to je, že holy fuck, 21. To je legit, jako neironicky, jako názorově a těma to věc má, on mi je nejblíž, jakože, co se týče libertariánství. Co se týče jeho obsese s ezoterickými názory a ezoterickými čísly, tak ta 21. je... Je, tak to, já ho znám, neznám ho osobně, ale mám lidi v mém jako známým okolí, se kterýma se znám a se kterými chodím na pivo, který, se který on je považuje za kamarády. Já bych velmi nerad prozradil, kdo to je, protože mě hrozně, jako, hrozně nerad bych jako, jedal do nějakého problému. Každopádně, ten člověk reálně 20 jedničku nemá jako svoje šťastné číslo, nebo jako půlka holek na internetu věří v horoskopy a tak on neironicky si myslí, že 21 je poslána Bohem, aby ho dosprovázela životem. To je doslova bude, jako pokud ho někdy seženu do svého studia a na debatu, tak tohle bude jedna z prvních otázek. On jako úplně neironicky věří v to, že pokud nějaká věc jako má v sobě 21, tak má prostě jako statisticky větší šanci na úspěch v jeho životě, protože je nějak jako božstevně jako ovlivněná. A je to strašně zajímavý. A teda, abych se přiznal, jako já, jakožto člověk, který věří v Boha, jako nemám co tady mluvit o ezosračkách, ale jenom chci, abyste věděli, že pokud hodíte hlas Janečkovi, tak je to ten typ člověka, který ty daně sníží na 21% a řekne víc ne ani míň ne, protože 21 je správně. A, a, neironicky on tohle dělá v půlce svých firm. Že on například jako navyšuje lidem jako platy o 21% třeba v nějakém bodě, protože 21 je to nejlepší. Jo? Jako, ano, přesně, v Česku bude inovace 21%, jako počítejte s tím. Jako, že, uh, jako, můžeme se o tom pobavit někdy jako, s ním a já fakt se jako, těším na jeho odpověď, ale tohle z toho mám informace jako, z druhé ruky od jeho kamarádů, že on je reálně tím číslem posedlej. A je to, není to a priori špatná věc, ale je dobrý nápad, abyste se na něj zamysleli. A proč 21 na to odpověď nemám, ale určitě se ho na budu ptát potom někdy jako v průběhu našeho rozhovoru, pokud teda přijme pozvánku. Děkujeme. Já myslel, já myslel, že byste jako prezident vyhnal ten virus. A ano, viděl jsem, že, viděl jsem, že je blízko. Určitě, určitě, bych vyhnal tu lež a manipulaci spojenou s virem, ano. No. Eh... Další otázku budeme, budeme vás. Michal, řekli jsme si v zákulisí, teď to říkám ještě pro diváky, nebudeme dělat kolečko vždycky, protože potom vždycky ti čtyři, co nemluví, tak vlastně spí, a, nebo přemýšlejí, co řeknou jako nuda. Vy uh, jste říkali, že to budeme držet napínavý, tak. Jo, přesně tak. Uh, tak jo, to jsme měli takovou dokumentární situaci, jak člověka napadne, že při pohledu na zrcadlo ráno, co, by byl prezident Šoviče, se asi přihlásím. Dobře, potom následuje hnedka druhá otázka, která se toho týká. Proč máte pocit, že zrovna tady v téhle roli své zemi prospějete nejlíp? Prostě proč zrovna vy, pane Hilčere? No, to je otázka, kterou mám nejméně rád, jo, protože si myslím, že v této republice je mnoho a mnoho... Já se tedy jako přiznám, jako já, já jsem, já jsem fakt jako zvažoval, že v těchto volbách budu volit Hilšera a potom jsem si s ním zavolal, nebo ne, zavolal, potom jsem se s ním potkal na ten rozhovor, ten člověk jako neumí odpovídat na otázky přímo a uvidíme, jak to bude v téhle debatě, ale jako já osobně jsem z něj jako úplně seriózně zklamaný po našem rozhovoru, to je hrozný, to je fakt jako, jako, že vágní shluk mnoha omáček různého druhu, který spolu nějak nesouvisí, takhle většinou odvolává na své otázky teda. A ano, pokud, ře, ano, sorry, vidím tady v četu, že všichni mají zájem o to náš, Tomáše Březinu, já jsem už s ním domluvený, že teda budeme chystat jako rozhovor taky u mě, ale tak jenom říkám, no. Lidí, kteří... A odborník na drogy. velmi dobře, myslím, že jsou i tady mezi námi. A, a, takže, takže spíš, spíš mě vždycky jako připadlo, že je potřeba zvednout tu, tu, tu hozenou rukavici. a, a já <laughs> nechci mluvit úplně o sobě, já řeknu o tom, co mě trápí. Mě trápí a trápila už před těmi pěti lety, když jsem se rozhodl kandidovat, tak mě trápila krize důvěry. Jako silná krize důvěry, silná krize důvěry ve stát, silná krize důvěry v demokratické instituce, krize důvěry v demokracii jako takovou. Já jsem sledoval to, že jsou různé studie, které ukazují, že v České republice, ale nejen v České republice, stoupá počet lidí, kteří si dokáží představit, že by mohli žít v nějakém systému, který není úplně, úplně demokratický. Bez jako, víš, že to je způsobený především jako, jako, ne, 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 ne nebudu, okay, nemůže za to jenom urza, ale jenom jakože, Přijde mi, jako, přijde mi fajn upozornit, jako čistě pro mě, jako člověka, co má jako blízko k anarchii, tak jako upozornit, že hodně lidí odmítají demokracii ne v prospěch diktatury, ale anarchie, ale ok, whatever. Který ty věci jako řeší, řeší za ně a že stále více lidí, nebo stále více lidí není důležitá svoboda a já jsem se toho děsil. To je něco, co mě tápilo a řekl jsem si, že si vezmu takový úkol, a myslím, že to je ten nejtěžší úkol nejen pro mě, ale pro každého budoucího prezidenta a to je obnovit tu důvěru obnovit tu důvěru, protože uh, nedůvěra uh, zžírá společnost, rozkládá ji. A myslím si, že se to ukazuje i v těch krizích, které tady byly, v té covidové krizi, v krizi, která, uh, kterou prožíváme nyní. A vidíme, že když občané, lidé nemají důvěru v ten stát, nemají důvěru v instituce, nemají důvěru v premiéra z jakýchkoliv důvodů, takže uh, že to uh, může mít velmi, velmi špatné výsledky. To jsem se těsil a to chci změnit. Dobře, děkujeme, děkujeme, za odpověď. A s tím vlastně souvisí trošku další otázka, kterou jsme, kterou jsme si říkali, že by tady měla zaznít. Zeptala bych se to Středuly, jestli si nemyslíte, nebo jestli jste zvažoval to, jak se změní vlastně vaše postavení ve společnosti, protože teď jste odborník na slovo vzatý. Neměl jste někdy pocit, že byste byl vlastně platnější v té své profesi, ve které jste teď pro společnost? Dobrý večer ještě jednou, děkuji za pozvání. Těch úvah je vždycky více. Není to nikdy jenom jedna jediná, ale tady speciálně tady k této. Já si právě myslím, že to, co umím a dovedu, bych mohl právě dát více lidem. Nejenom těm, protože jsem odborový předák, takže pracuji pro ty, kteří mě do té funkce zvolili, to znamená pro odboráře, pro zaměstnance. Ale myslím, že ta zkušenost s vyjednáváním, zkušenost tím, že vyjednáváte s protipoli, tím, že nejsem členem žádné politické strany a znám tu politiku velmi dobře, přestože politikem nejsem. Děkuji, Marku. <laughs> Děkuji. To je pomoc v pravou chvíli, se tomu říká. Čekám, kdy polije ten druhý mikrofon. Ha, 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 vtipný. Zděkujeme. Se pozná lékař. Tak. Ty vole. To bude krásné bublání, to bude znít moc Pro zvukaře je úplně ideální, si myslím. A myslím si, že ta šance tady je obrovská skutečně spojit někdy je to nespojitelné. Poli... Ale mimochodem, jako, musím jako říct, že čistě jako, tak to, já asi budu, co budu dělat v průběhu téhle debaty, je, že bych hrozně rád komentoval uh, nejen obsah kandidátů, ale ve všeobecnosti i jejich prezentaci a stylistiku, protože jako zatímco třeba Rob je asi nejlepší, nejlepší člověk na československý Twitch scéně, to se týče jako doslova jako uh, mikrofonů a akustiky a kamera a tak dále, tak já jsem prostě fakt, že největší jako expert na stylistiku, co se týče asi, jako holy fuck, středule je úžasný. Jako já chápu, já chápu, že jako mnoho z vás, co se tady jako uh, pravicově zaměření, tak nemáte rádi středu, ale že ty vole, on je tak dobrý stylisticky, že čistě jako, čistě jako mluvení do mikrofonu, práce s jednoduchým hlasem, jakože on to má fakt jako, jako Zeman v devadesátkách, prostě Zeman teď je jako fakt, že polomrtvej paní redaktorko, on byl skvělý řečník a to, tady je to to samý. Jakže, že Středula umí strašně dobře pracovat s hlasem a pracovat jako s diskuzí a hlavně jako chválit se. Takže všimněte si, jak on mluví. Jak, jak on třeba jako, když on například analyzuje, když on například analyzuje uh, tohle, jak se ho ptali, jakože proč on je ten dobrý kandidát, tak on třeba říká, jo, že moje zkušenosti s odborama způsobily to, že jsem musel spolupracovat a hledat kompromisy. To je tak dobrá odpověď. Jakože že asi to není tak emocionální blábol, jako například má Hilšer, ale na druhou stranu mi přijde, že to je fakt dobrý uh, stylistický a jako obsahová jako prezentace nebo spin nějakého argumentu. Takže jako, Musím říct, že teda jako středu je do debaty jeden z těch jako silnějších oponentů, podle mě ve všeobecnosti. Politik a zvláště v nejvyšší ústavní funkci je člověk, který musí. Přispět k tomu, aby se společnost k sobě vrátila. Musí najít ten způsob a ten, který je determinován politickými stranami, bude na tom vždy hůř než ten, kdo není determinován politickými stranami. A pokud hajíte 30 let lidi, tak víte, co všechno je trápí, jaké ty problémy jsou, jak to vypadá na té nejnižší úrovni, stejně tak, jako to vypadá v té úrovni evropské či světové. A to si myslím, že je obrovské, obrovská je možnost která se dá rozhodně využít. Takže z mé strany těch důvodů bylo hodně a když se bavíme s mými kolegy, tak říkám, víte, to může být jenom vin win Vy sice můžete ztratit středulu předsedu, ale můžete získat eh, někoho a kdokoliv, kdo je tady z kandidátu, kdo to může ještě završit. Takže každý tu volbu jsme měli a výzvu vzali a myslím si, že je to celá na místě. Tak, pokračujeme v trendu se k praktikálím a já se zeptám, to všechno, protože to, to lidi zajímá, pochopitelně. Kdo všechno platí vaši kampaně a jaký prospěch bude mít z vašeho případného vítězství, paní Nerudová? Kdo to platí? Kdo to? Tak z mého Soros. vítězství uh, budou mít prospěch všichni občané, protože myslím, že tento mikrofon už funguje. Tento mikrofon funguje. Uh, uh, budou mít prospěch uh, všichni občané, protože já jsem připravena nabídnout svoje nejlepší roky života a na vrcholu sil službě lidem a tomu, aby za pět let naše země byla zemí, která bude vzdělaná, zemí, která bude sociálně soudržná, zemí, která bude dbát na udržitelnost a zemí, kde bude odolná společnost. A já ještě možná poukážu na nezumovou věc, že když se porovnáte teď konc, jakože uh, to, jakým způsobem mluvil uh, Hilš, ten, ten Janeček, ona a středula do mikrofonu, tak si všimněte těch rozdílů. Jo? Že, tak to, já pokud se, tak opravte mě někdo, když je v četo, pokud jste experti, ale tohle je dynamický mikrofon, co ona používá. To znamená to samé, jako mám já. Takže jsou dva druhy, kondenzátorový nebo dynamický. Do dynamického se mluví rovně takto, do kondenzátorového se mluví jako takto do boku. Jo? Že do boku se mluví. Všimněte si, jak se, jako hned zhoršila kvalita mého streamu od tohoto mluvení, když mluvím přímo rovně do něj, versus když mluvím do jeho boku. Do svého Blue který jsem používal dřív, do mého Blue jsem mluvil normálně do středu. A tadyhle si všimněte, že jediný středula umí mluvit do mikrofonu. Že jako fakt jediný středula to dokázal. Janeček si není vědom například toho, že když jako máte dynamický mikrofon, tak musíte mít aspoň nějakou prostě pěst a půl nebo dvě pěsti od toho mikrofonu. Janeček do toho mikrofonu mluvil takhle celou dobu a proto jsem ho musel stišit, protože to bylo strašně nahlas. Ona do toho mluví právě z toho boku, Což potom jako nespůsobuje to, že ten hlas je na hovno, ale že to je prostě jako potichu a mění se hlasitost a je tam trošku víc ozvěna. A potom je tam prostě středula, který jako fakt mluvil nejčastější, největším jako zvukem. Je to fakt dobrý. Jo? Asi je zvyknutý koukat na ASMR, ok, to, to bylo fakt vtipný. <laughs> ale uh, jako hejno, je to podle mě jako, že je to, je to podle mě otázka dvou věcí. První je, že špatná organizace, uh, špatná organizace uh, jak té debaty, to znamená, že myslím si, že pro zvukaře a ve všeobecnosti pro organizátory ty debaty by bylo fajn, aby je nabrýfovali, že to je dynamický mikrofon, mluvte do něj. Takže když mě někdo přijde do studia, tak já většinou jako říkám lidem jako úplný základy, jako třeba jak mluvit do toho mikrofonu. A myslím, že Ondrovi jsem taky říkal, jak má do toho mluvit, takže když tak si mi připomeň. A, ale potom druhá věc je, že jako do prdele, jak je možný, že jejich marketingový, jak je možný, že jejich marketingový tým jim, jim, uh, jako nevysvětlil, jako základy akustiky, stylistiky a tak dále, jakože jako, on je fakt dobrý, ten jako středule je v tom fakt dobrý a umí to, protože má zkušenosti s debatováním, mluvím do mikrofonu, typu že více roz nich má s tím zkušenosti, ale jak je možný, že takhle basic chybu, to je jako, pro mě je to úplně překvapující. Já, já vím, že pro mnoho z vás to jako není chyba a že říkáte si, že vtf, ale čistě já, si toho prostě všímám, protože jsem streamer a je pro mě jako kvalita zvuku a práce s mikrofonem dost důležitá. A pokud máte pocit, že já taky nemám tak dobrý mikrofon, tak ano, pardon. A kdo mi platí kampaň, ten bankovní výpis, který visí na našem webu, je už dlouhý asi tak jako toaletní papír, ale jen na mátkou jsou to lidé jako například Jan Řežáb nebo je to Alexandra Kala z firmy Profimet, nebo je to Jiří Hlavenka, celá řada, pan Čmelík, celá řada dalších, které najdete vyjmenovány na, na webu. Jenom podotknu, že jako jediná kandidátka jsem zřídila transparentní účet ještě měsíc předtím, než pan předseda Senátu oznámil termín volby, než byla ta zákonná povinnost právě proto, aby všichni, kteří jsou zvědaví, se mohli na ten bankovní výpis podívat a mohli vidět, kdo. Já bych rád možná tadyhle udělat takovou, jako že takto, já se pokusím, kromě vtipných reakcí, haha, mluví debilně, nebo třeba použila analogii to papíru, tak možná dávat nějaký jako dobrý obsah, jako nějaký prostě kvalitní. Protože například jedna z dalších lekcí, který jsem plánoval do mýho kurzu debaty a kritického myšlení, by měla, měla být na téma politického nebo argumentačního spinu a, je to jako jedno z takových jako podle mě jako jeden z takových velice, velice důležitých jako konceptů, který se málo jako diskutuje, ale jako, no, to je jedno, už netočím ty lekce. Každopádně, tam jde o to, že myšlenka, kterou ona právě odprezentovala, se dá se stejným obsahem odprezentovat jinak a mnohem líp a mnohem efektivněji. Takže vlastně jakoby, já kompletně překroutím ten argument nebo překroutím jako jeho větní strukturu a potom to zní mnohem líp. Takže co udělat, tak já vám to vám jako příklad, jo. Daruše teďkon řekla, že um, uh, na, nám, účtu můžete najít prostě jako tohoto týpka, tohoto týpka, tohoto týpka a mimochodem jsem nej, jediná kandidátka, která má transparentní účet. A teď mně osobně tohle přijde jako hrozně špatný nebo nudný způsob, jak prezentovat ten argument. Teď jako jenom v chatu, jako když začala, když jako pouze vymenovávala ty lidi, jako, já jsem osobně měl fakt pocit, že to jako umřu nudnou. To je prostě jako, že mi na kampaň například Tomáš Jedlička a Michal Voprošenko a tento typek, jako úplně jedno. A dokázala by to podle mě odprezentovat mnohem líp, kdyby to sformuloval takto. <kým> jo? Představte si, že já jsem, představte si, že já jsem prostě tady váš politický kandidát, jo? <kým> Jakožto jediná kandidátka na prezidenta nebo prezidentka České republiky, jsem se rozhodla v rámci transparentnosti a zachování principu demokracie zřídit transparentní účet, na kterými můžou lidé podporovat moji kampaň, ale zároveň mohou tímto způsobem vidět všichni, od koho dostávám peníze. Je to věc, která není právně vynucovaná, ale čistě pro svoje voliče chci ukázat, že opravdu dodržují principy, které máme rádi na demokracii. To znamená, že víme, kolik a jak je politik podporován. A teď samozřejmě si všimněte, že já jako jsem se zasakával, protože jsem z hlavy vymýšlel nějakou úplnou větu, ale jako automaticky to zní mnohem líp. To znamená, že namísto toho, abych říkal nějaký úplný kokocký jména na začátku, bych dokázal tu větu přetočit, aby to znělo mnohem líp. Jo? A sorry, ale když se prostě kandidát na prezidenta, tak na tyhle ty věci musíte mít připravenou odpověď doslovně. Jako je úplně neakceptovatelný ze stylistického hlediska, abych já dokázal vysmolit a vykokrtat ze sebe větu, která má jako podobnou kvalitu jako prezidentská kandidátka. Prostě, že pokud je transparentní účet prezidentského kandidáta velice důležitá téma, což možná je, možná není, pro mě to je důležitý téma, já jako na základě toho asi i budu, jako není to hlavní téma, ale je to jako důležitý téma pro mě, tak je úplně absurdní, aby jako neměla na to připravenou odpověď, která je úplně takhle, prostě jako stylisticky dobře spinutá. Takže tak, no. Ty mi vzpomínáš na jednu věc, myslel se vůbec někdy, že by dobře byla odprezentovaná, že tak to dobře bys to odprezentovala, kdyby nebyla tak nudná. A tam nejde ani o nudu, jakože, po, tak to, já si reálně myslím, že ona má fakt problém s monotoní a jako s monotonem a pokud mimochodem tohle sleduje třeba někdo, dopracuje pracuje na její politické kampani, jakože zaplaťte mi a já vás naučím mluvit jako nemonotoní, já jsem v tom jako expert na československé scéně, jako já. To klidně udělám pro politickou kampaň nějakého kandidáta, mě to nedělá problém. Tam jde spíš o to, a já, ale, ale pozor, nebudu s vámi podepisovat konkurenční smlouvu, to znamená, že já bych rád naučil každého jednoho kandidáta mluvit víc stylisticky, tam nejde o to, že bych udělal konkurenčně. Ta důležitá věc, která mě hrozně, hrozně sere, je, že jako, tam nejde, ta nejde ani o stylistiku, tam jde především o to, že ona jako nedokáže vyslavi, jako, vysvětlit velice důležitý argument, proč ji volit. Bez toho, aniž by to vyznělo jako úplně boring as fuck. Takže hej, no, jdeme dál. Ciao, tady tým z minulosti, respektive tým, který přednahrával tuto reklamu do tohoto videa, a rád bych vám oznámil, že existuje možnost mě podpořit na Patreonu. Jak mnozí asi víte, na YouTube se velmi těžko vydělávají peníze, pokud vaše videa nemají desítky tisíc nebo stovky tisíc slednutí. což moje videa o politice a vzdělávání a argumentace nikoho nezajímají. Proto musím spolehat na věci jako vaši dobrovolnou pomoc, takže bych vám rád poskytnul možnost přes Patreon. Na mém Patreonu můžete najít několik týrů a pokud jste už je sledovali dřív nebo víte o tom už další dobu, tak si všimněte, že jsem to kompletně předělal. Pokud mě podporujete na týru Junior, Dorostenci nebo cokoliv víš, tak hlavní výhoda, kterou poskytuju, jsou exkluzivní videa každý jeden měsíc. To není tak, že haha, najdete tu videa a to je všechno. Každý měsíc dostanete přes 10 nových videí. Jakmile zaplatíte tento Patreon, tak se vám onlikne tento link, který teď moc nevidíte, protože je tajný. A každý měsíc to najdete něco nového. Například za září jsem uploadnul Marxův dialektický materialismus, což jste možná už viděli, debatu s Czechloudem, kterou mám, kterou jsem nikam nezveřejnil, ale potom roleplay debata s homofobem, debata s Ekvitanou o feminismu, debata s Georgí Heidukou, transpolitička za piráty. Tohle video jsem hrozně dlouho přemýšlel, že bych zveřejnil na svůj hlavní kanál, ale rozhodl jsem se ho nezveřejnit a vidíte ho pouze tady. Diskuze o pohlavní biologii, reakce na Hassan versus Andrew Tate, tohle je fakt vtipná videa. jo. Um, co tu ještě máme? Debata s iluminátorem o povinném očkování, debata s člověkem, kterému vadí moje poliamorie a tak dále a tak dále. Ve všeobecnosti, myslím si, že pro vás jako, jako, takto, samozřejmě ta podpora je především pro mě jako výhodná, ale myslím si, že i kromě dobrýho pocitu a poděkování, který vám můžu poskytnout, tak je to celko dobrá služba. A zároveň potom, bude, pokud budete chtít, tak samozřejmě můžete podpořit i na mnohem vyšší sumě, takže zde najdete věci, jako třeba si s vámi můžu zavolat Uh, případně v týru pro dospělé lidi, tak tady už můžu dokonce poskytnout reklamu vašemu projektu. Pokud chcete, abych například ve videu udělal podobnou reklamu ničemu vašemu, tak s radostí to udělám. Případně teda už za vyšší peníze se s vámi například rád sejdu, natočím video pouze na váš nápad, a nebo teda pokud jste milionář a jste ochotný podpořit jako docela velkou sumu, tak potom no se můžeme bavit o tom, že bych kompletně předělal celý projekt podle vaší vize. Každopádně, Děkuji vám velmi pěkně za zvážení tohoto nápadu, užijte si zbytek tohoto videa a pokud nějaký peníze nemáte, vůbec se nevadí, stačí kliknout odběr na tomto kanálu, je to takový červený tlačítko, který je zadarmo a já si toho budu velmi cenit. Tak jo, čus. Důvěřuje Danuši Nerudové a kdo ji na té cestě uh, podporuje. Jasně, jasně, ještě ta druhá část chybí zodpovědět na to, jaký prospěch z toho budou mít sponzoři. Sponzoři z toho nebudou mít žádný prospěch. Já jsem hovořila o občanech. Sponzoři z toho samozřejmě mít žádný prospěch nebudou, protože mým hlavním heslem, které každému opakují, kdo chce podpořit Danuši Nerudovou, já si toho nesmírně vážím, že za mnou stojí drobní živnostníci a podnikatelé. Tak říkám, že ten, kdo mě podpoří, tak z toho samozřejmě žádný osobní prospěch nebude mít. Co je tohle za nejnudnější politický heslo, který jsem kdy v životě sledoval? Jakože, proč mě volit? Protože z toho nic nebudete mít. Jakože, to, to nejsou politický hesla. Jako, sorry, já se strašně omlouvám, ale od kdy dokáže 22-letý streamer na Twitchi vymyslet jako lepší myšlenky než kandidáti na prezidenta, která je momentálně teď hodnocena jako druhá jako s nej největší úspěšností. Jako holy fuck. U sponzorů ještě chvilku zůstaneme, děkuji. děkuji. Uh, zeptám a se... pozor, toto je kritika ne kontentu, toto je jako, že, jako, že já jí budu nebo nebudu hlasovat, ne na základě toho, jestli je nudná nebo nenudná. Já tady jako čistě jenom jako dávám jako stylistický zajímavý jako posudek pro svoje diváky, aby věděli například jako můj názor jako člověka, který je expert na toto téma, ale nebo expert, jako whatever. Self, jako, že sám se o sobě říkám, že jsem expert. Ale že uh, přijde mi to jako škoda, že prostě ty debaty jsou jako potom nudný, zdlouhavý, Zbytečný. Našeho posledního kandidáta. A... Teď to posunu. <laughs> jak, jak, řešíte, nebo jestli, jestli nějakým způsobem řešíte to přesvědčení, že sponzoři vaši jsou i mají i ten společenský zájem stejný jako vy, jestli nějakým způsobem s nimi jednáte, pokud vás chtějí podpořit i o nějakém společném zájmu společenském. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak jako každý mám zřízený transparentní účet, Kolik tam je dneska nazbíráno, je vidět, je to necelý milion. A se všemi, kdo mě chtějí nějak doprovodit nebo podpořit, mluvím. Mluvím o svých prioritách, o tom, jaká mají očekávání a také o tom, co je v současné chvíli pro ně nejtěžší, protože žijeme ve velmi složité situaci. Energie vyletěly nahoru, lidé mají obavu z toho, jak se srovnají s těmi, s těmi měsíčními padmami a podnikatelé, jak bysme. Takže tohle je moje téma jsem známý natolik, že vědí, co v Senátu dělám, takže to mám asi z tohohle pohledu mnohem jednodušší. Dělám zahraniční obranu a bezpečnost. Moc děkuji. Tady je taková zhoda, že byste mohli udělat takovou prezidentskou. Sekundu, teď to je hrozně důležitý point od Viverka Lukáš tady v chatu, a to je, že jako zhodnotit jejich, jako, jak, jejich výzor, jako když jsme tý stylistiky. Uh, já teda na tyhle věci jako fakt nejsem expert, jako, já nejsem expert na stylistiku jako oblékání, ale zkusíme to nějak trošku. Hilšer vypadá fakt dobře, myslím si, že jako, do se mi líbí kombinace velmi jasný, modrý uh, kravaty s jako, dobře padnoucím, uh, dobře padnoucím, jako, sakem. Osobně jako, nemám úplně co vytknout. Uh, jako, nebo aspoň teda mě nenapadá co vytknout. Danoš vypadá úplně fajn, jako, žádná kritika je vůbec nic. Myslím si, že vypadá hrozně profesionálně. Uh, jako, tak to, já, já se teda jenom přiznám, já teda fakt nejsem, nejsem jako ani zahovno, nejsem jako expert na jako ženské oblikání nebo jako na profesionální ženskou jako modu, ale jako působí na mě velmi profesionálně. U už delší dobu vytýkám tu kravatu, myslím si, že je strašně nevýrazná a to je jako taková divná kritika možná, ale ještě teda musím přiznat, že mě hrozně udivuje tadyhle jako tyhle ty smrštěniny na tom saku, to znamená, že buď to saku je mu velký nad bokami, to je jako první možnost, nebo respektive v boxích, to znamená, že se posouvá nahoru. Ne, počkat. Ano, že mu je větší, a nebo druhá možnost je, že sedí skřeveně. To znamená, že buď teda problém je ten, že buď on sedí takto jako skřiveně a to znamená, že sako se posouvá, jako tadyhle smršťuje, anebo má špatně ušitý sako, který je mu nevýhodný. Jo, takže to je jako kritika tady. Janeček nevím proč, oh, počkat, já jsem špat, použil špatnou, pardon, já jsem použil špatnou, špatnou, scénu. Janeček nevím proč nemá kravatu, to, jako, to by mě fakt zajímalo, to mě fakt zajímalo, proč si ji nenandal, jako Určitě na to bude mít důvod. Jako, jako, že tíhle lidi si fakt dávají pozor na svůj vzhled. Fakt mě zajímá, proč si jeho marketingový tým rozhodl, že nebude mít kravatu. Možná protože že má nějaký ezoterický na to důvod, netuším. Uh, sako. Myslím si, že aby byl lidovější, ale to mi jako neříkej, že jako Hilscher a nebo já nevím, tady jako... Pardon. Aby Hilscher a nebo lidi, jako jejich marketingový tým nenapadlo jako musíme působit víc casual a tak si jako nenandáme jako tohle. jakože ten, ten důvod asi jakože jeho cílem přeci je vyhrát tak asi existuje nějaký důvod proč dokonce fucking Trump nosí jako kravaty, že jo ale, ale na druhou stranu se mi hrozně líbí jak mu ladí s těma jeho takovýma, jak to říct, jako uh, pochcaná blond jak, jak, jak se právě jmenuje jako barva jeho vlasů jako, jako pšeničná blond pochcaná blond prostě vychcaná, vychcaný blondiák, ne, jak se to právně říká, pochcaná sláma asi, jo. No, on je zrzek, to mi ne, já jsem zrzek, nebo teď už jako míň a míň, ale špinavý blond, okay. No anyway, prostě něco mezi špinavým blondem a zrzkem, tak mi přijde, že jako docela se mu jako hodí ten ne tak moc tmavý oblek, takže jako on má takový trošku šedivo hnědý, bych řekl, šedivo hnědý oblek, myslím si, že ve všeobecnosti se mu docela hodí k vlasům, to mi jako přijde fajn. A Marek Hilšer se mi jako, mě se jako, mám velmi rád světle modrou kravatu s tmavě modrým sakem, takže myslím si, že funguje docela jako dobře u Hilšera. Takže řekl bych, že se oblíkali docela dobře, ale teda u těchto dvou moderátorů. Moderátorka je ještě docela fajn, ale teda tento týpek vypadá fakt jako z traktoru. To je jako fakt, že jako úplně hrozný. Fakt, že nikdy v životě se takhle neoblíkejte, prosím. Dobrý. Pět prezidentů, tak tady tenhle blok o tom ráno jsem se zbudil a zjistil jsem, že bych byl nejlepší prezident, máme za sebou. A pojďme k bloku, který jsme nazvali B, že, protože tam to bylo A. E, tak navazujeme na to, co se nedávno stalo na Slovensku, a to byla e, dvojnásobná vražda. E, to kým, jsem nečekal, že padne jako otázka, to jsem fakt nečekal. Co jsme viděli v médiích, byla slovenská prezidentka, která v podstatě nepřeženu to, když řeknu, že se postavila do, do čela průvodu. Je to film, festival, vo, společensky volnější událost. Jasně, ale tam, jako, nebo jinak, ne, to, to není jasný, já jsem to nevěděl, ale podle mě jako jenom kvůli tomu, že to je festival, neznamená, že na jednu část festivalu, například na nějaký, jako, nějaký, akci, si prostě oblečeš traktorskou košili a na druhou část festivalu si nandáš prostě reálně jako dobrý oblek, když debatuješ s prezidentskými kandidáty. Že jako já nevidím důvod, proč by moderátor na festivalu by jako se nerozhodl ze stylistického důvodu se změnit ten oblek. A pozor, jako jenom aby bylo úplně jasný, já nikdy v životě nebudu volit kandidáta na základě toho, jak vypadá jeho oblečení. Jako doufám, že to je úplně jasný, jako aspoň z mých videí. Akorát, jako tohle je prostě jenom čistě stylistika, jako, jako že Pozitivní kritika nebo pozitivní, jako pozitivistická kritika jako oblečení a tak dále. A stylistiky. Za, za tyto lidi. Nabídlo to úvahu o tom, jak prezident může fungovat jako veřejná postava, veřejná figura, jehož jehož slova něco znamenají, jehož slova mají váhu, často daleko větší než ostatních lidí. A my bychom tento blok rádi začali takovou, víte, už začal školní rok, je škola, tak si tady uděláme taky test, lidi to vidí rádi, když někdo v testu neví. My to uděláme takovou trošku jako soutěž, říkáme tomu test smyslu pro realitu, vždycky položíme. Vždycky položíme otázku. Já jsem říkala, že tohle bych projela úplně, jo, takže to je... <laughs> Dáme otázku a vyhraje ten, kdo, kdo řekne jako první, ne jako první, ale první správnou odpověď. Jo. Těch otázek bude v průběhu pět, tak kdo vyhraje všechny, tak bude prezident. <laughs> kdo nepřijel na debatu, ten má smysl. Od, od moderátora docela dobrý jako, jako vtíkl, Tak, jako, tenhle jako blok nejronický, uvádíme nejronický. otázkou. Kolik procent Čechů podle vás má za to, že lidé LGBTQ+, plus, Q+, plus, by měli mít stejná práva jako ostatní lidé. Pokud Janeček aspoň na jednu z těch otázek, nebo na většinu z těch otázek odpoví prostě, já nevím, tak dejme tomu 21, já si normálně teď konc na tom streamu sundám kalhoty a vyseru se na, na židli. 55. Prosím, prosím do mikrofonu. 65%. Si 57. 55. 61,8. Se Pardon, všichni. jsem omylem mute na ještě řík no? 21, to Pardon, moje to... chyba. 61,8. Tak já přidám 67. Tak. Je to hrozný, že máte skoro, to, jste se trefili všichni. Jste dobrý, já jsem měl, co pan Heleneček říká že je na 20, to asi cítil, že... <laughs> pan Fischer měl pravdu 57%. Je to tak, jestli nám to neviděl, na tom screenu. <laughs> Tak. Mě by, mě by v tu, uh, já bych se chtěla vlastně zeptat na to konto, jestli si umíte představit vás jako prezidenta, že vystoupíte v té roli uh, toho aktivisty, protože to v České republice není zvykem, nejsme, nejsme na to jako zvyklí. Uh, a přitom si myslím, že spoustu lidí by to očekávalo chtělo. Chtěli bychom mít toho prezidenta, který se umí postavit za svůj názor, i když to třeba není úplně uh, v rámci protokolu uh, běžné. Pane, já. Já bych chtěl ocenit, že se ptáte zrovna na chování hlavy státu v takové situaci, protože pro mě prezidentka Čaputová se zachovala naprosto skvěle. Ona projevila humanitu a lidkost a dokázala vlastně projevit city tam, kde vlastně celá společnost úplně stuhla z toho šíleného činu. Takže za mě má jedničku s hvězdičkou a to se mi nemohl volit. Toto musí být součástí prakticky každodenní agendy prezidenta republiky či prezidentky, protože v České republice máme stále velké množství nerovností. To není jenom o této komunitě, to je taky o lidech, kteří jsou postižení. Je to otázka. Postavení Tohle mi hrozně vadí, ale jako takto, já, já se, já, se, zkusím odprezentovat svůj názor, proč mi to vadí a já pochopím, pokud s tím lidi nesouhlasit nebudou, ale já vám to zkusím jako odprezentovat čistě jako stylistický argument, jo? že um, pokud je otázka tohoto typu, to znamená, že musíte odprezentovat, proč nejste ty vole homofobní kokot, například po teroristickém útoku, tak potřebujete nějakým způsobem odprezentovat, jakože, nebo říct, jsem proti tomuto násilí. Všimněte si, že například poslanci z LSNS nebo republiky, to znamená ty dvě nejvíce jako fašistické strany, co máme prostě na Slovensku, tak oni též říkali normálně na svých statusech, nemáme rádi násilí proti LGBT. Ale tam jde o to, že co oni využívají jako strategii, je ze všeobecnění té otázky. Takže někdo se vás zeptá v debatě: Máte rádi trans lidi? Nebo Myslíte si, že trans lidi jsou lidi? A odpověď toho člověka, aby zároveň odpověděl na otázku a zároveň nenastal ultra konzervativní lidi, je odpovědět, že na otázku: Myslíte si, že trans lidi jsou lidi? Tak odpovědět. Každý člověk je člověk, já neřeším to, jestli je trans nebo ne. Jakože, jože, jako schválně takhle obejít tu otázku, protože vlastně odpovíš na všechny kategorie dohromady. A já vím, že z matematicky výrokové logiky je to samý říct, že všichni lidi jsou lidi a trans lidi jsou lidi, je technicky to to samý. Ale oni to dělají z ne z matematického důvodu, protože jsou jako postihnutý matematikou, možná teda ten uh, je nečekano, ale zbytek těch lidí to dělá ze strategického důvodu. Fisher to v mé debatě udělal mimochodem třikrát. Já jsem se ho třikrát ptal na ty trans lidi a třikrát nedokázal na tu jako na otázku odpovědět jasně, což některým třeba mým divákům v komentářích vadilo, některým to přišlo, že OK, fajn, odpustíme, ale jo, přesně to samé říkal Fisher u mě, přesně tak, přesně tak, jo, jakože super, že jste to všimli. A tadyhle je to to samé, že jako otázka je teda, jako jak vnímáte teda LGBT komunitu a tak dále, Fisher jako na to odpověděl podle mě, jako já jsem to ochoten přijmout v tom ohledu, že pochválil Čaputovou, myslím si, že je docela fajn nápad, jako už i to je podle mě docela jako víc exprese názoru, než to, co třeba udělal tady, protože on doslova říká, každá komunita neby nám měla být šikanovaná, jste postižený, nepostižený, chudý, nechudý, LGBT, ne LGBT, jo, takže jako, jako je to fajn, jako je dobře, že je proti diskriminaci, Problém je, že oni jako schválně jsou briefovaní svým týmem obcházet tento typ otázek, aby za žádných okolností nevyšel klip na internetu, kde Středula říká, nevadí mi LGBT lidi. Jo, a to, je jako mě přijde osobně teda nechutný, ale to je můj osobní pohled. V společnosti těch věcí, které máme nedořešeny, je obrovská spousta a prezident republiky musí jo, v tom přesně, roli, obchod, protože prostě. je tím, který může ovládnout ten společenský diskurs, který může a musí udělat mnohé pro to, aby ta společnost skutečně byla společností na 20. století a nezáleží na zemi, záleží na ochotě. A už to tady dneska zaznělo, když chce, tak to jde, když nechce, tak spí a nesmí to vypadat, jako když táhl člověk já mám ještě doplňující otázku, protože tady uh, zazněla rovnost žen. Asi uh, je nutné se zeptat, paní Nerudová. Já sama tu otázku nemám ráda, protože jsem si vždycky říkala, že uh, je přece normální, že jsme si rovní, ženy a muži jsou na stejné úrovni. Vždycky, když se mě někdo ptal na to, jak uh, zvládám uh, svoji roli v politice, tak jsem myslela, že mu zakroutím krkem. Hm. Ale ono to tak nice. prostě je a ta pozice není rovná. Prostě se, uh, prostě se stále potkáváme, setkáváme s tím, že uh, je to náročnější. Uh, jak vy to vnímáte? Uh, oh my god, to mě nenapadlo, že 61,8% to, řekl Janeček v tom minulém, tak to je od Golden Ratio. Jak, počkej, jakože, já vím, že to možná zní jako nějaká jako vtipná náhoda. Ne, tento člověk se neřídí náhodou, když se jde o čísla. Ten člověk reálně jako, kdyby řekl nějaký jiný číslo, který je blízko třeba 14, 15, tak by řekl, hm, můj názor, že to je 1, 14, nebo... 14,1519 a to je, potom si někdo řekne, a ok, to je vtipný číslo, ne, to je pi, 3,14159, ty ty, ty, ty hrozný. Z vašeho pohledu jste feministka? Já jsem čekala, kdy ta otázka musí. přijde. Samozřejmě musí. Tak moje odpověď bude taková. Já mám velkou zkušenost. Prosím, odpověď ze na tu otázku. Přímo. Které si prošly prostě. tou transformací společnosti k tomu, aby rovné příležitosti prostě. měly. Ano nebo a ne? V všech těch společnostech, a příkladem mohou být severské státy, se nacházejí dvě skupiny. Ta první je aktivistická. A jsou, to, jsou to ženy, která, které přináší téma feminismu do společnosti. Ano jsou ne. opravdu velmi aktivistické. Ano. Pak je to nebo druhá ne. skupina žen, které prorazily skleněný strop, jsou v těch, podících, kdy mohou něco nebo ne. a musí vést dialog. Tyto ženy většinou, bohužel v naší společnosti, když řeknou, že jsou feministky, tak končí veškerá diskuze. Nikdo s nimi nechce diskutovat, protože ten termín uh, historie a minulosti byl poměrně toxický. Tyto dvě skupiny, uh, bez sebe vzájemně nemůžou existovat. Musí spolu komunikovat a napnout veškeré síly k tomu, aby tou spolupráci tu změnu ve společnosti prosadili. A ta změnu, tu změnu nejde udělat žádnými umělými nařízeními. S tou změnou se musí stotožnit všichni lidé. Všichni musí chápat, že není normální, že máme 29 žen v komunální politice. Že není normální, že máme velmi nízký počet žen v poslanecké sněmovně. A že ta naše společnost a ta vláda vlastně vidí jenom jedním okem a slyší jedním uchem. Zkuste se zavřít jedno oko, jak vidíte. No nemáte periferní vidění, zkuste si zakrýt jedno ucho, neslyšíte. A tento kolektiv nemůže vidět a neslyšet některé, některé problémy, které v té společnosti jsou, a když je nevidí a neslyší, tak je nemůže řešit. Takže narážíte-li na, na moji větu, když jsem hovořila o tom, že se nestotožňuji s, s kvótami, protože jakoukoliv změnu. Kdo je kurvo ptal na kvóty? Ta otázka byla o něčem úplně jiným. Musí společnost přijmout za svou. Jinak ta změna nebude existovat. Nedá se nařídit umělými nařízeními. Když jsem hovořila, že pokud feminismus chápeme jako zavedení kvot, tak feministkou nejsem. Ale pokud feminismus skutečně chápeme jako vytváření rovných příležitostí a tím, že součástí té změny samozřejmě musí být i muži, protože sami ženy rovných příležitostí nedosáhnou, tak pak samozřejmě feministka jsem, ale je nutno rozlišovat. Vy jste feminista, pane Janečku? Ah, já se omlouvám, tohle bylo hrozně to, to hrozná odpověď. Jakože já, já, já jako roz, respektuju ten argument Ondry tady v chatu a to je, že prostě jako uh, odpovídat na komplexní otázky ano, ne, jako za A polarizující, za B labeling, fair enough, jako respektuju to. Na druhou stranu, jakože to bylo tak, jakože, chápe, jakože doufám, že všichni chápete, proč odpověděla tak zlouhavě, aby prostě nemusela vzniknout klip, kdy řekne jsem nebo nejsem feministka, protože kdyby řekla ne, tak se poserou z toho lidi na Twitteru, kdyby řekla ano, tak se poserou lidi v komentových diskuzích na novinkách CZ. Jakože ta pointa je dát co nejobšírnější odpověď, ne za účelem opohatit společnost o nějaký jako zajímavý argument. Jediný důvod je prostě zakecat to, co nejvíc to jde a to je prostě jako to, co dělá ona. A tak to, já se přiznám, jako, tak to je pravda, že já a moji diváci, to znamená nejgeniálnější lidi na světě, jakože asi ve všeobecnosti spíš jako tyhle ty věci prokouknou a všimnou si, že OK, toto je jako hrozně od, odboring, odpověď. Já si nedokážu představit člověka, který si až na teda Ondru Pola, který si prostě jako pustí tuhle část a řekne OK, teď budu volit prostě jako Danušin Rudovou. Jakože, jakože, tohle by je hrozná, Hlavně, že to je to prostě jeden z největších skandálů, co má mezi liberálama, prostě, že neumí na tuhle otázku odpovědět, Pre boha. Há. Mimochodem, vidím tady strašně moc otázek v chatu, já se připomenu, pokud chcete, abych na ně reagoval, tak jako já, ne, já nemám šanci jako na ně všechny reagovat, takže pokud chcete tu otázku protlačit do tohoto streamu a do finálního YouTube videa, tak pošlete do Nejen, Nejenže tím vlastně už nebudete černý pasažer na tomto streamu a zároveň podpoříte, ale zároveň mám na otázku odpovím. Takže ehem, feel free to do it. To projebuje. No tak feminista fe, fe, určitě nejsem. A, a, souhlasím absolutně s tím, že nemá smysl zavádět kvóty, protože vlastně uh, ta uh, rovnost příležitostí je naprosto klíčová pro všechny, ať už, ať už jsou to teda uh, rozdílnost nějakých preferencí, nebo muž a žena. A nicméně my jsme uh, lidé, kteří mají s, uh, nějakou přirozenost a já zase uh, mně nepřipadá, že proti, uh, že nutně špatně, že například poslanecké sněmovně je o něco větší procento mužů, mužů než žen. Ale nicméně souhlasím s tím, že to procento žen tam musí být zastoupeno v dostatečné míře. Ale to, abychom toho dosáhli, tak je to o tom našem kolektivním smýšlení. O o přístupu k naší realitě. Nemá... Takže jsi feminista. Jako, já vím, že tady jako hřích píše jako svoje názory v pohodě, jako, jak jsem se zvyknul, ale to neodpovídá... takže... Jako, ne, takže, jako, že neironicky, jakože, pokud jsem, nebo já jsem, já potřebuji potom napsat mail Janečkovi, já se potřebuji někam napsat. myslím, že Janeček je poslední, č... jeden, Ona ještě někdo, myslím, že poslední lidi, mi jsem ještě neposlal mail ohledně diskuze, toto bude první otázka. Jako tohle bude první debatní otázka, že jak si teda kurva definuje feministu, protože pokud on říká, já si nutně nemyslím, že ženy a muži mají být prostě 50 na 50 v parlamentu, což si mimochodem jako nemyslí nikdo, jako, nebo aspoň já se to teda fakt nemyslím, a to jsem feminista, jak svině. Tak pokud on tohle teda tvrdí, ale zároveň tvrdí, že ženy mají být víc reprezentovány v té společnosti, v jakým světě, prosím, tak teda není feminista. Jakože feminista teda říká, že jako společnost bychom měli víc reprezentovat nebo bojovat za práva žen, bla, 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 s tím, že pozor, práva se nedefinují jenom legislativně. Jako v jakým světě tohle to není feminismus, teda. Mě jako, fakt to zajímá. Já si to píšu tady na papírek, Janeček, feminismus. A Plus doporuč Karlovi Jenečkovi moje obrazy plus. Pokud mi dáš donate, tak to normálně v té do, diskuzi do, doporučím. Neironicky. Má smysl řešit Ale musí být, být dostatečný má příkazama. Je to o vzdělání, je to o motivaci lidí. Ale i feministi podporují, jakože já jsem, jako, já jsem v tomto feminista, jakože, že já nejsem pro přikazování lidem feminismus, já jsem pro to, abychom jako šitli. Ještě na dlouho toto. A co se týče prezidenta, já vnímám, že uh, prezident by... Ne, ne... Ano, to, co píše tady Růža v četu ano, není to právě o tom, že definice feminismu má několik různých definic. Samozřejmě, že to je o tom a proto, když někdo řekne, nejsem feminista, tak automaticky platí, že všechny ty nálepky odstraňuje automaticky, což je podle mě jako hrozná hloupost, teda ne ve smyslu aktivismu, ale prezident musí být člověk, který inspiruje lidi, který, který, v nich budí motivaci ke změnám, k lepšímu životu. A jedna z těchto cestocech je také cesta k respektu ostatním, k tomu, abychom jako lidé začali vnímat tu hodnotu v rozdílnosti, to, že to je to největší bohatství, že jsme rozdílní lidé, že máme rozdílné názory a pokusit se, se najít problém nebo pohled na současné problémy, na tu naší realitu právě z úhlu jiného člověka. A pokud tohle sleduje nějaký člověk z jeho kandidátky, prosím vás, naučte se nemluvit tak to do mikrofonu přímo, ale dejte tam prostě pěst rozdíl, jakože to strašně nahlas je tam. V jako... tomto smyslu, když, když dokážeme se posouvat tímto směrem a prezidentom to může plnit právě klíčovou roli pro sjednocení společnosti, tak se přiblížíme i k lepší spravedlivosti, k lepšímu chápání dalších lidí, a i k tomu, aby byla větší spravedlivost mezi muži a ženami. Pokud se bavíme o nerovnosti, tak samozřejmě nemluvíme jenom o tom, že nerovnost mezi ženami a mužemi těch nerovných skupin Muži. Může by. <laughs> No. To jsou potom. Já s tebou mega nesouhlasím, oni blíž je obkecávají které policies podporují a které nie právě proto, že každý má jinou představu o tom, co je feminista. Teda nerozumím trošku, bar, bar, někdo, jako dorozepiš do to, jako tato, jako zajímá mě jako, ten tvůj pohled, ale úplně nerozumím té zprávě, e, takže jenom prostě dorozepiš to a potom to odpovím. Uh, to, to rovno, ano, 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 to mi jde. Uh, je těch skupin samozřejmě uh, mnohem víc a ať už se bavíme o uh, financích, ať se bavíme o vzdělání, ať se bavíme o, o příležitostech ke, ke vzdělání a uh, získání práce a tak dále. Pane Hilšere, uh, Vnímáte, že některá z těch skupin je víc ohrožená než další? Co se může stát s naší společností, pokud se nebudeme uh, vlastně tou rovností zabývat? Já bych ještě jako utekl trošku z té otázky a k tomu aktivismu, protože to je něco, co je mi, co je mi blízké. A kdo zná můj minulost tak, tak a viděl fotky, jak se přivazují na, na ruskou ambasádu s nápisem Putin je zabiják, tak, tak asi pochopí, že, že ty si jich kritizoval za to, jakože jich jako prezident, jako kandidátů. Že neodpovědaju priamo, ale toto je pro nich nejlepší odpověď. Pro nich je to nejlepší odpověď. A. Ah, okay. E, e, OK, už asi chápu, je to dočtu. Vela lidem naskočili v hlavě například extrémné věci, jako kvoty si například nerudová uh, neodpisala tím, že OK, jo, jakože Fair point uh, můj odhad, nebo takto. <kým> takto. Asi záleží, jaká je vaše voličská základna. Dokážu si představit, že je dobrý nápad pro někoho, jako je. Nebo jinak, já zkusím na tu otázku odpovědět sám a ukážu vám, jak se na to dá odpovědět. Jo? Takže, jenom jak bych já odpověděl na tu otázku a jak si myslím, že je to jako nejvíc efektivní způsob? Takže otázka zní: Jste feminista, pane Kožuchov? Slovo feminismus má mnoho různých definic a různých pohledů. Jsou feministi, kteří podporují kvóty a to já osobně nepodporuju. Ale potom jsou feministi, kteří podporují to, aby každý jeden člověk měl přístup ke stejným možnostem, což já podporuji. Zároveň si myslím, že správný feminista má být člověk, který respektuje ženy a muže, nehledě na jejich pohlaví, sexuální orientaci, gender nebo cokoliv jiného. Zároveň si myslím, že v historii mnoho feministů dokázalo fakt mnoho věcí. A pokud si někdo z vás diváků nemyslí, že feminismus je zapotřebí v 21. století a tak dále, já si aspoň myslím, že bychom všichni měli mít jako okuře jako celou společenskou schodu toho, že feministky v minulosti udělali obrovskou část toho, aby ten feminismus protlačili. Takže Záleží na vaší definici feminismu, paní redaktorka. Já se za feministu osobně považu, ale z mé vlastní definice, ve které já vnímám jako snahu podporovat ženský práva a ne nějakým způsobem ubližovat nebo státem zasahovat do jako práv lidí a tak dále, jo? A to mně přijde jakože osobně, že takto, a pozor, jako, tohle je odpověď ne Tyma Kožuchova, ale Tyma Kožuchova kandidáta, kdybyste se mě na to zeptali v chatu někdo tady, jo, že Kdyby někdo se mě tady zeptal v četu, tak moje odpověď je ano, jsem feminista. Jako to je moje odpověď. Pokud je mojí snahou jakože získat co největší voličskou základnu, tak podle mě to, co udělala Nerudova, je strašně nevýhodné pro ní, protože jednou z největších kaus, která ona má, je doslova na to, že jako neumí na tu otázku odpovídat. Takže já nevím, jak moc se pohybujete na Twitteru, ale je to jedna z jejich největších kaus, co má spolu s tím jako s těma diplomama a Tou brněnskou školou. Potom to, že ve všeobecnosti, jako myslím, že Janeček by to ještě zvládl, jako řekl, řekl dobře, že jako, na řadě řekl ne, asi nějakou novou zvoličkou základnu si získá mezi konzervativními lidmi. Mně přijde, že ta otázka má, jako na tu otázku se dá buď odpovědět mega jednoduše, ano, ne, protože já osobně, tím Kožuchov, pokud nějaký z těch kandidátů řekne ano, jsem feminista, tak pro mě, čistě pro mě, má mnohem větší šanci, že uspěje v těch volbách. OK? A potom, co druhý, co já říkám, je, že pokud chcete zároveň pokrýt to, co píše tady Bartoněk, to znamená, že různý definice feminismu a vyhradit se proti kvótám a zároveň se vyhradit jako pro nějaký jako práva, tak podle mě ta moje odpověď je mnohem lepší, než to, co popsala jako e, ta popsala Nerudová, což se jako přiznám, já vůbec nevím, co právě řekla, jako, uplynulo kolik dvě, tři minuty od toho, co ona mluvila, já vůbec netuším, o čem kurva mluvila, teď mám zpětně, a to byla tak moc divná odpověď, že vůbec netuším, co si o tom myslet a Janeček prostě začne odpovídat, že ne, nejsem což mě osobně, jako pro mě je to velmi silný důvod jako diskreditovat ho jako pro, proč já bych ho třeba nevolil takže já osobně mám důvod, proč volit Janečka a to je libertarianství na druhou stranu mám třeba velký důvod, proč Janečka nevolit a to je zaprvé jeho esoterika a druhý důvod je právě tyhle sociální otázky že k těmto typům aktivity jsem měl a, a, a mám blízko. Myslím si, že aktivismus jako takový je potřeba, a to slovo jako takové je potřeba trochu jako očistit, rehabilitovat ho, protože uh, i ti minulí prezidenti a, a, a i určitý, určitá politická součást politické scény vlastně se snaží jak Ale taky... on neposkytnul svoji definici feminismu hříchu. On to vůbec neřekl v tom, jako. Ty bys zadit psí hlavu, protože jim vyhovuje to, aby jaksi občané nebyli moc aktivní a nechali nás v klidu, v pořádku vládnout. Takže to si myslím je možné i aplikovat na pojem feminismus. Myslím, že je třeba o tomto pojmu hovořit a, a vlastně taky vysvětlovat, co to je, abychom ho, abychom ho nevnímali, nevnímali negativně, tak jak, tak jak, se vnímá. A teď bych se dostal k té vaší otázce, kdo je tedy, kdo je tedy v, v, v České, kdo je na tom nejhůř. OK, ale jakože takto, jenom aby bylo jasný. Kritiku, kritika Janečka, jo, vidím, že tady dva anarchokapitalisti v chatu nejsou spokojení. Fajn. Nebo libertarián, nevím přesně. Xavier, vím, že hřích je, ale libertarián, nevím. Chápu ještě, když někdo nesouhlasí s tím, že Nerudová jako potřeboval obkecávat. Tento týpek, jako doslova, neznám ani jednu odpověď, na kterou dokázal odpovědět přímo. Jakože, pamatujete si tu moji debatu, kdy vůbec na nic neodpovídal? Holy fuck, to, to je úplně to samý. Jakože, jako, že, jako ten, ta část, ve které mluví o tom, že bychom měli destigmatizovat nebo měnit to, jak vnímáme spol, jako, jako pojem feminismu, super. To bylo super. Ale on stejně na tu otázku neodpoví. Prostě na otázku, jestli je nebo není feminista, jako vůbec neodpoví. Hrozně to sere. <sighs> anyway. Slisky jako Hatz, slisky jako Hilšer bude nový teď konc. Martin Tomša, čau. Myslím si, že kvůli tomu, jaké má včera pravomoce prezident, tak si myslím, že by se neměli primárně volit na základě názoru tak já volím i na základě názoru, jako podle mě názory udávají hodnoty člověka. Takže vlastně jakoby je to co důležité tady. A pozor, zároveň ještě názory znamená to, jaký ten člověk bude mít jako potom třeba jako hlasovat nebo o čem bude mluvit. Takže třeba pokud názor člověka je, že jsem proti LGBT manželským, to znamená, že potom nepodepíše ten zákon a nebo nebude o tom mluvit a tak dále. Takže jakoby fakt nesouhlasím s tím, co píše Martin Tomše, že jako ano, je pravda, že je to spíš symbolická funkce, ale pokud ty názory, který má, jsou například typu podporu ženských práva jako, jako, jako třeba Čaputová, tak to potom znamená, že spíš jako bude reálně jako prosazovat i ty věci v politice. Takže má to jako výhody, nevýhody. A co nás čeká tím pádem? Já si před... Jo, těto, pozor, jako tady, tady, jakože slovenská odpověď, jo, těto techniky odpovědi, odpovědi má skvěle zvládnutý Fico, nikdo, nikdo není lepší, jako umět zmást diváka, než Fico, jako co se týče odpovídat, odpovídat, Fico je tak skvělej v tomhle, on je jako, jako, jako mě dělá problémy tyhle ty věci jako vypozorovat, jako on je úplně úžasný v tomhle tomhle. Jako, mil, jako, ne, nemiluji za to, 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 Prosím, neklipujte toto, ale jako Fico je fakt skvělý jako na slovenský politice, jako co se týče tohle z toho jako odpovídání, neodpovídání. Fakt. Znám, že vám neodpovím na to, kdo je na tom nejhůř. Já si myslím, že je třeba vědět, kdo je v české společnosti diskriminován. Mluvili jsme tady, mluvili jsme tady o LGBT+. Myslím si, že ale nemůžeme také zapomenout na seniory, protože existuje opravdu i diskriminace v rámci, v rámci vlastně jako populace seniorů. Byla tady řeč, řeč o ženách. Já to vím poměrně dobře, protože moje žena je lékařka, už skončím, už skončím, už mluvím moc dlouho. je lékařka, tak vím, že třeba rozdíl v platech mezi lékaři je poměrně značný, tak to jsou všechny věci, o kterých je možné mluvit. Děkujem. Znáte takový to, jak se říká o levičácích, že mají rádi všechny, ale někoho konkrétně. To je, to je odraziště pro otázku pro vás všechny. A ta otázka zní, vy všichni samozřejmě máte rádi všechny. A vlastně všichni říkáte, že budete mít je i taková písnička od Krausberry, eh, legrační. ale přesto, eh, začal s tím pan, eh, začal Hilšer, A já bych chtěl, abyste navázeli, ale každý jenom jedno, maximálně dvě a půl slova, na které skupině lidí vám skutečně záleží nejvíc a na kterou pak, když budete zvoleni, budete klást důraz. Prostě jednu skupinu vypadá. To, je dobrá to, je fakt, to je fakt dobrý moderátor. Jeden po druhém začíná pan Fischer. <laughs> Jedno slovo? Dvě, maximálně. Děti. Občani České republiky. Ale no... s, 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 rodiny s dětmi. Vzdělání dětí. Já jako člen sociálního výboru řeknu, řeknu ty seniori. To bylo dobrý. Dobře. Jo, já, jsem, já jsem taky doufal, že Jeliček řekne třeba, nevím, jako jo, lidi, kterým, lidi ve věku 21 let. Jo, to by bylo jako úplně... Nejlepší. Já, na to, já na to rovnou navážu, protože děti a mládež se tady tak jako objevuje, tak, tak pojďme se ještě dostat k tomu vzdělání. A myslíte si, že jako prezident máte tu, tu moc ovlivnit rovnost ve vzdělávání, protože ta je obrovská nerovnost přístup k vzdělávání i na základě nějaké etnicity a je to obrovský problém pro Českou republiku, tak jak konkrétně třeba, pane Středulo, byste k tomu přistoupil jako prezident? připomenout, že prezidentská kancelář je součástí legislativního procesu. Je řádné připomínkové místo všech zákonů, takže to je první důležitá věc. To znamená v této věci rozhodně sledovat. Další věc je, jeden z nejdůležitějších zákonů v této věci je samozřejmě státní rozpočet. Protože si se bavíme o vzdělání, o to, aby byly prostředky například pro asistence, aby, bylo, aby, byly prostředky pro školství jako takové, pro všechno to, co je moderní, aby se mohlo použít, tak na to potřebujete opravdu finanční zdroje, bez nich to nejde. Společnost si musí uvědomit, že když chceme to někam dosáhnout, řeknu příklad Finska, které Jo, sorry, já vždycky u toho, u, u, jenom u něj, jenom u něj musím jako dávat normální rychlost. On mluví strašně rychle. Ježe celá ta debata já pouštím na 1.25 a potom občas zapínám 1.5, ale tady u něj jako jediný ho musím stále, neustále překlikávat na jedničku. On jako mluví fakt rychle, to je zajímavý. A popravdě řečeno, nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Já jako snažím se přemýšlet, protože tak to tam jde o to, že styl není jako objektivní pro všechny. To znamená, že pro někoho je stylisticky nejlepší mluvit potichu, protože se to hodí jeho prostě proslovu, jeho charakteru. Pro někoho může být rychlá mluva doslova to, co jako čím prodává svůj myšlenku. Já bych spíš typnul, že pro něj jako pro kandidáta je fakt dobrý to, že mluví rychle, že jemu to jako sedí, že, že jako přijde mi, že to sedí jako docela dost jeho povaze ale musel bych se asi víc zaposlouchat, ale jenom jsem chtěl jako poukázat, že to je jediný člověk tady, kdo prostě jako mluví fakt rychle. Jenovalo velké finanční prostředky právě na oblast vzdělávání, tak udělalo ten krok. Sice 10 let, ten výsledek nebyl takový, ale po 15 letech se ukázalo, že to byly jedny z nejlépe investovaných finančních prostředků. A toto musí udělat Česká republika. A jestliže už je dneska naprosto průkazné, že například Česká školní inspekce v, poslední době zveřejnila velmi dobrý mapový soubor o tom, jak to vypadá v oblasti vzdělávání a jaká je přímá korelace mezi kvalitou vzdělávacího procesu a následnou hrozbou chudoby. A myslím si, že to je přesně ten moment, kde musí a je to v moci prezidenta republiky, protože jednu z věcí, které se tady nepojí. Jakože pokud tohle náhodou sleduje někdo z kampaně jako středuli, tak bych možná doporučil větší práci s jako, tak to mi přijde, že problém, který on má, ne, určitě není monotónnost, ale začínám si všímat toho, že když začínám mluvit rychle, tak potom přestává jako měnit hlasit, nebo ne hlasitost, ale přestává vlastně pracovat se stylem. Takže například tahle ta část, jenom jako prostě pro zajímavost diváků, tady ta posledních pět sekund. Moci prezidenta republiky, protože jednu z věcí, které jste tady nepojmenovali, co může, je taky, že může chodit na jednání vlády České republiky. Tohle z podle mě, ta intonace, děkuji. Tahle, jakože intonace u téhle tý části, kdy on se podívá do boku, je podle mě něco, co by on dokázal podle mě lépe využít ve svém proslovu, kdyby zpomalil. Takže něco typu, já už se zase nepamatuju tu jeho větu, protože mám ADHD, ale něco typu, že. A je důležité poznamenat to, že když se bavíme o věcech, jako například dětský práva, tak opravdu potřebujeme zdůraznit to, jak důležité pro naší zemi je, aby lidi se měli fajn. Jo, i, i, já teď jako plácám sračky, pozor, jo, já, ani ne, já se ani nepamatuju, co přesně řekl. Ale přijde mi, že ta jeho rychlost potom jako ubírá na tom, jak dobře může pracovat s intonací a ve všeobecnosti, dejme tomu klidně i tou hlasitostí, jo, že on je fajn jako zdůrazňovat důležité slova, například tím, že o trošičku víc mluvím na hlas. A, a, mně přijde, že to je takový trošku, začíná, začíná to být, jako on není monotónní kandidát, on, on nemá monotónní proslov, ale začíná se to přibližovat tomu problému monotónnosti, kdy začíná mluvit víc rychle nebo rychleji teda, pardon. A to je taktéž důležitý moment, nejenom si je zvát, ale taky aktivně tam přijít, aktivně s nimi pracovat. A v této věci se musí udělat hodně. To zná v celé té předškolní části, ve školní, ať už to v tom prvním stupni, druhém, tak stejně na střední škole jako vysoká škola. Ale Česká republika například nemá vůbec vystaven systém celoživotního vzdělávání. A to je velmi vážná věc. Takže vzdělávání celé české školství, ať už to formální či neformální vzdělání, je jedno z nejdůležitějších věcí, jestli chceme republiku posunout Dál, tak to musíme udělat teď, protože každý rok spoždění se nám projeví do budoucna. No a to je právě to, na co jsem se vás chtěl zeptat, jak byste to v prezidentské roli konkrétně udělal. To znamená, zavolal byste premiéra pocem, pocem, pocem. To se mně nelíbí, jak by to tam. Na to... Musím říct, teda moderátor Miku má fakt otázky, mě to je jenom by the way. To nepotřebujete hned někoho volat, na to si musíte nejdříve ty věci nastudovat, abyste přesně věděl, co můžete žádat. To zná po premiérovi, ministru školství, školském výboru, jak senátu, tak parlamentu a řešit tady toto další. Samozřejmě jmenuje prezident republiky profesory, takže dává poměrně silný vstup do toho, jak vypadá ten vzdělávací systém a kdo se jim stane. To zná, může přece s každým mluvit, může jezdit po České republice a ptát se, zjišťovat přímo na vlastníku Nejenom zprostředkovaně, to je to nejhorší, ale přímo v tom ději. A to si myslím, že je nesmírně cené. Zajít do vyloučených lokalit, tak stejně jako do, do soukromých škol, zjistit, jak ten rozdíl a proč ten rozdíl tak je. No a potom zjistíte, že ten přístup vzdělá ke vzdělání je selektivní. Je selektivní podle výše vašeho příjmu, podle sociálního statusu a to už je přesně to obrovské téma. To znamená udělat vše proto, aby lidé na vzdělávání dosáhnout. Mohli na vzdělání a. a já tady jenom za protože už mě to nebaví a hlavně protože tady je dobrá otázka, koho bys volil ty. Hele, já se snažím tyhle otázky zdržet, dokud, nebo odpovědět na tuto otázku zdržet, protože si chci nejdřív promluvit s každým tím kandidátem. Protože jako, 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 musím teda říct, že je jedna z obrovských výhod mít YouTube kanál. Jo, sorry, já mám problém, že já občas chytám mikrofon a rovnou zmáčknu tady tlačítko jedno. Ok, s tím budu muset nějak pracovat, toto mi už se jde. Anyway, uh, jo, že jako jedna z největších výhod toho, že mám prostě YouTube kanál, je, že doslova můžu, uh, je, že doslova můžu prostě uh, si zavolat ty lidi a s nima jako mluvit, a reálně spoznávat, uh, což podle mě hrozně moc lidí prostě tu šanci nemá. Takže já můžu reálně pokládat otázky, které mě zajímají a jako sám si to jako vzdělávat a po přitom to ještě lidi sledují, což je fajn. Um, co se týče toho, koho bych nev, jako koho zvažuju volit Uh, momentálně teď tam je v prvním kole, ještě zdůrazním, v prvním kole. V prvním kole zvažu Fischera, Nerudovou, uh, Fischera, Nerudovou, Pavla, jako generála, a možná Janečka, pokud nebude mlít sračky, ale tam je to takový, jakože mech. Uh, takže jako momentálně ty máme mezi těma to čtyřma kandidátama, ale jak jste si třeba všimli, tak jako já jsem třeba před měsícem aktivně říkal, že bych rád mluv, jako volil Hilšera, že to je můj hlavní favorit a teď vůbec není tom seznamu. Takže doslova mě jako stačilo 40 minut na to, abych řekl, že ho volit nebudu. Takže hejno. Jako jediný důvod, tak to je na tom seznamu těch čtyř lidí, co jsem právě řekl, tak je jako Janeček nejvíc dole, protože jako asi mi sedí nejmíň, ale už jenom čistě kvůli tomu, že jako jediný důvod, že bych volil toho Janečka, protože je jako libertarián. Uh, to je jako takový, jako pro mě, jako pro mě je to takový, jako velmi fajn důvod, protože představte si, jako, že čistě pro, pro libertariánskou komunitu, představa toho, že by zvolili libertariána, je jako úplně insane. Jako, to je prostě, že to by prostě znamenalo, že prostě ty jako myšlenky by se prosazovaly, mluvilo by se o tom a tak dále a tak dále. Takže, no jo, jenže Urza nedělá svoje názory na základě čísel, ty vole, úplně něco jiného. Hej. Ale je to kokot stojí za to? A to je přesně, já já přemýšlím. Jako, já právě přemýšlím nad tím, zda mi stojí to, zda mi stojí... <coughs> zda mi stojí za to, že prostě jako je trošku kokot, a na druhou stranu s ním mám jako velmi blízko k těmto jako jeho politickým názvem. Takže jako já na tím přemýšlím, ještě nemám na to odpověď, ale jako hejno, Potřeboval bych si ho zavolat a pokyt se s ním jak z pozice libertariána nemůžeš mít rozhodnuto, že budeš volit Janečka, když doslova řekl, že jsou mu blízké názory urzy, protože pro mě není důležitý jenom libertariánství, ale například i feminismus. Jako, jako pro mě libertariánství není jediná filozofie, kterou se řídím. Jako pro mě je vícero věcí, které mě přijdou velice důležité na kandidátovi. Například, kdyby někdo byl libertarián a třeba by jako aktivně sral uh, před každým, nebo prděl by hrozně nahlas. Jako, pokud by nějaký kandidát řekl, že mám identický názor jako tým a potom by v každém jednom rozhovoru dělal tak bych jako samozřejmě ty vole jako toho člověka nevolil, jo, ale jako jedna z věcí, které mi třeba hrozně vadí prostě na něm je, že jako je pragmatik, ale jeho pragmatismus není odvozený od toho, jak úspěv kandy jako ve volbách, jako například, kdybych já měl politickou stranu, bych ji jako stavil trošku na těchto věcech, ale, stav, ale on je to má jako doslova a čistě jenom na číslech. Z co já teda osobně mám podle mě ty věci na něčím jiným. Uh, ok, anyway, jdeme dál. A třeba a, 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 právě ty kulturní věci, jako on feminismus mi serou, prostě jako i, že jako proč je to tak, jako, jako, že já vím, že pro něj ta odpověď je jako, z, jako z pozitivistického hlediska dobrá, to znamená, že jako on si získává voliče tím, že na otázku zda je nebo není feminista neodpovídá ano, ale jako pro mě je to jako mínus, jako, že, že jako já ztrácím pro tom, jako, že pro mě je to vždycky minusový bod pro toho kandidáta. Takže tak. Jo, jsou dva hlediska pozitivistický nebo poz... ja, jakože správný správně je to jako pozitivní a normativní, ale já říkám pozitivistický, protože když řeknu, že nějaká věc je pozitivní, tak půlka lidí neví, že se to dělí na pozitivistický a ne... normativistický, takže já většinou říkám pozitivistický. Pozitivistický znamená, že něco popisují pr... jako deskri... deskriptivně. Jo jako pozitivní je že deskriptivní popis. Takže jako je pravda to, že pro Janečka je fajn říct to, že není feminista a to jakým způsobem na to odpověděl. Ano, I guess, spíš ano. Uh, deskriptivní, to znám. Ok, tak deskriptivní normativní. Prostě z hlediska deskriptivní jako logiky, tak ano, je to pro ně výhodný. Uh, pro mě jako pro Tyma je to normativně špatně. Ale... Aby třeba se k němu mohli vrátit, až třeba budou mít ten, tu příležitost. Paní ale uh, budu říkat deskriptivní, sorry. Ok, sorry, no. Prosím všichni krátce. Děkuju. No, já bych tady začala, že uh naše české školství už další peníze rozhodně nevyřeší. My jsme do českého školství, a zaplať pán Bůh, do toho základního středního. a středního, díky minulému ministrovi školství nalili docela dost peněz, že platy učitelů dosáhly až na průměr a teď uh... je dohoda na 130% průměrné mzdy. Ok, to tomu se chcete trošku věnovat. Já se omlouvám teda, že tady udělám takovou rychlou vsuvku. Ale jako já osobně mám hrozně rád tuhle studii, takže to ukážu. Um, why spend less money on education? Uh, a si potřebuji vzpomenout, jestli to je Kaplan, nebo jak se jmenuje. Kapl Brian Kaplan. Brian Kaplan. Case against education. Ano, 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 ano. The Case Against Education. Case against Education je jedna z nejznámějších prostě jako knih ohledě, ohledně uh, pověďme, jako školství a všech těchto věcí a Velmi vám ji doporučuji, já jsem ji četl hrozně, hrozně dávno, že možná jako čtyři jako, roky dozadu právě, když jako ještě vycházela a pamatuju si, že to bylo jako fakt hustý a to, co se mi strašně líbí na té knize, je, že on jako pomocí teda jako empirických dat, takže pardon, omlouvám se tady Ondrovi Polovi v chatu, ale ukazuje, že existuje úplně jasná, jako, fakt, že jako zřetelná korelace a on teda argumentuje, že je i kauzalita, ve který on jako nějakým způsobem poukazuje, že čím víc dáváme peněz do toho školského systému, tím více to dosere. A je to fakt zajímavý, velice vám doporučuji, jo, jako je to podle mě fajn, jako fajn kniha, Uh, a on jako, on neargumentuje takový ty klasický ankap věci, on prostě jenom jako argumentuje čistě tím, že my vidíme, že čím víc dáváme peněz do školství, tak tím hůř to, jako tím víc to zhoršuje tu školu. Uh, Hoci ten odkaz, jo jasně. Jakože, já to prostě jako skopíru tady. Vím, že ono to má to, ono to má ještě audiobook, takže pokud například jako nemáte rádi jako knihy a čtení, protože nemáte rádi ty věci, tak na Audible je to docela fajn. Že já jsem to jako, já jsem to teda četl, aby se přiznal, já jsem to četl pomocí audioknihy, jo, ale, ale hej no. Anyway, tak jdeme dál, sorry. Taková moje, taková rychlá vsuvka tady. Co ale? Nemáš to do pointu plus, když jsem to právě říkal. Jako, že není to výhodný. Je obrovský problém v našem školství. Jako <laughs> je, že my děti nevychováváme ani pro součástí. A jakože a, a pokud vás zajímá ten argument, tak ten jako ten argument, nebo ten jako zjednodušený argument je, že uh, placením peněz do těch škol vytváříme jako perverse incentives, nebo like, incentivy, které jsou jako horší než to, kolik jako reálně peněz dostane ta škola. Takže potom vlastně jako na, na dlouho, jako podívejte se, kli, můžete klidně najít abstrakt na škole. Jako tohle, tohle video není o tom, jestli bychom měli podporovat školy a tak dále. Tohle video je jenom jako zajímavý argument, který mi přijde, že je fajn a kniha ve, ve všeobecnosti, která vyvrací tohle tvrzení, který Nerudova tady říká. Časnost. na natož, abychom je vychovávali pro budoucnost. Představte si... Ano, bardzo věnuje se více systémům, ale především je to zaměřená kniha na Ameriku a on to říká ve svém intru, takže říká, že ano, tohle je korelace. Na... O tom by bylo zajímavý video, souhlasím. Actually, neironicky souhlasím, že to je fajn video. Na začátku století vypadala lokomotiva a jak dnes vypadá Shinkansen. A představte si, jak Já vypadala to vypadala na to je fakt dobrý nápad na video. Já to, to napíšu. školní třída a jak vypadá dnes. Svět se změnil. Chvátá milovými kroky, ale to jediné, co se nezměnilo, je školní třída. My máme obrovský problém v tom, že naše naši děti, žáci na základních a středních školách, studenti si neodnáší kompetence a dovednosti pro život. Neodnáší si to základ, které by jim umožnilo uspět v tom budoucím světě, který my nevíme, jaký bude. My nevíme, jaký bude budoucí svět. Ale my víme, že budou-li vybaveni určitými dovednostmi a kompetencemi, tak v něm mají šanci daleko lépe uspět. O čem mluvím? Mluvím o souboru dovedností, který se nazývá podnikavost. To znamená to, že děti nemají strach děti, Jo, tady děkuji. Že umí pracovat s, ry s rizikem, že chápou odpovědnost, že umí vyhledávat příležitosti, že umí týmově pracovat, že jsou kreativní. Prostě rozvíjení talentů dětí ve školách. Je alarmující, že na západ od nás, když někdo končí základní školu nebo střední školu, tak 80% absolventů chce podnikat. U nás to není ani třetina. A to je to, co nás brzdí. My neumíme využívat potenciál našich dětí. Řeknu vám příklad a tím skončím. Co udělali v Singapuru? Singapur v 70. letech měl obdobný systém vzdělávání jako my. Byl neprostupný sociální původ, determinoval váš dosažený stupeň vzdělání a nebylo vzdělání nebylo dostupné široké vrstvě obyvatel. Nejdříve nalili peníze, zjistili, že to je fajn, ale že jim to systém kvalitního školství nevybuduje. Změnili společenský systém. Udělali to, že pedagogické fakulty může studovat pouze jedna třetina nejúspěšnějších absolventů středních škol. Takže udělali z povolání učitele toho nejdůležitějšího povolání, protože vychovává naši budoucnost. Prestižní povolání, dali mu společenský status a za 30 let se vypracovali k jednomu z nejkvalitnějších systémů vzdělávání na světě. Tak děkuji. Jenom, aby bylo jako jasné, ty problémy, které identifikuje, jsou podle mě jako reální problémy, akorát já bych je řešil takto. Jakože úplně neironicky, já si jako celou dobu, co poslouchám tady ty její jako názory na školství, Ježíš Maria, tohle musím napsat Urzovi, ty vole, kámo, Jakože já bych on kamoši přesal si debatu jí versus úrze o školství, ty to bylo super. Anyway, jako já s ní strašně nesouhlasím na vhodně hodně těchto věcí. Jakože jako, že, jako, že, jako fakt si myslím, že jako valná většina věci, který říká, tak by zhoršili ty problémy, ale to je můj osobní názor. Nebo ne zhoršili, ale nevyřešili by to, pardon, to je lepší, lepší, ale to je můj takový libertariánský take, nemusí to brát seriózně, pardon, to je jenom taková trošku pro propaganda z mé strany. Zdě, vzdělání ano. Vzdělání patří mezi. Možná, me... jestli může základní... fokusovat tu otázku ano. ještě jako na vás, co vy konkrétně byste v tom dělali? Ano, dě, děkuji. Tak vzdělání patří mezi základní pilíře. Ty nemluv tak blízko do toho mikrofonu, prosím, už to bolí na ty uši fakt. Mé, mé, mé činnosti a také mé prezidentská kampaně. Je to věc, kterou dlouhodobě se i dlouhodobě věnuji, více jak 12 let, konkrétně vzdělání. Budu dětí. se stíšit, jo. A, a vlastně prostřednictvím svých nadací, a například a nadace Science 21, která se zabývá teorií myšlení, vyvíjíme prostředky pro vzdělávání nejen dětí a možná se slyšeli o hře Mateso, což je, věřím tomu, je fenomén pro vzdělávání, pro budoucí vývoj. A není to primárně, je to i o penízi, a ne pouze o penězích, je o tom jakým způsobem přistupovat k dětem. A uh, v tomto kontextu, uh, já rád říkám, škola hrou na 21., že skutečně škola musí být mnohem, mnohem více hrou, než to je dneska, na většině škol, ne, ne Můžeme si, já si dám shot, já si dám normálně, já si, počkej, já si neironicky, nej, si jdu odnést, uh, jakože dones shot a dáme si shot na každý jeden, jako fucking 21., co tady uslyšíme jo, tohle je neuvěřitelný. S tím se nedá prasovat. To je 21 v každý jedný větě. To píče, já se tady vožeru jako plná děvka. Na všech. A konkrétně třeba u dětí hraním uh... Pexesa s barvičky a s číslemi se dítě může rozvinout svoje intuitivní vnímání pro všechna, pro přirozená čísla, chápat, jak je rozdíl mezi dvojkou a trojkou, v čem je odlišná pětka. Je to něco, co my jsme schopni každým, každému dítěti, i v tom předškolním věku, i dětem z chudších rodin, umožnit intuitivně získat tu v základní strukturu, tu kostru racionálního myšlení. A tím pádem. A ještě, to, to, není, to není reklama, to je, to je o tom vzdělání, to je o tom, jak si je potřeba změnit osnovy, jak dět, dětem dát tu školu hru, aby to inspirovalo. A ještě bych rád řekl jednu věc. A ještě jedna, je, ještě ještě odpověď. Prosím. Ta škola i rodina by mělo být místo, které umožňuje, které je kompas pro děti, kterým umožňuje najít za svoji inspiraci a to, to, co si v životě přeji To je moc důležité. Dobře. Rodina, snad nejen tradiční. to, právě říkali, akrátka. že ne všichni budou odpovídat na všechno, protože to bychom se dostali do toho. Ale dělání. třeba ještě potom na konci budou mít možnost se ptát diváci, tak třeba to ještě přijde. Taková výzva. Chudák budoucnost. Víte, co nás čeká v budoucnosti pokračování klimatické krize? A to je blok, kterému se teď budeme věnovat, trošku konkrétnějš. Tam ty fráze ještě nemáme tak naučené, ale na začátek zase uděláme ten, ten test ten schopnosti vnímat realitu. A ta otázka je, musíte křičet, máme jenom jeden mikrofon, tak nemůžete čekat, kdo počká, bude poslední. Jsou tři, eh, jsou tři mikrofony, takže ty... nebude... jo, tři, no, ale, no, jak to udělejte prostě. Eh, tak, jak... Ale nevíme. Jakou má podle vás Česko roční produkci CO2 na osobu? V tunách teda napovím, Tak předtím to bylo svěžnější, ta odpověď. Víte, co mi to připomíná? Prosím na mikrofon, protože nejste slyšet. To teda záznamen. skoro připomíná, když mě jeden pan profesor zkoušel z mezinárodního obchodu a základní otázka, na které všechny vyhazoval, bylo, kolik váží železniční vagón. Uh, je to 12 tun, 12,4 tun. Je to, uh, je to hodně. No škoda, že někdo řekl aspoň nějakou blbost, protože by byl první, protože by byl nejblíž. No. To je pravda. Tak, tak, příští otázka může být, může být jako aspoň typovačka. Mohli dohnat pana Fischera, který má bod. Že? To je pravda. Tak když má pan Fisher bod, tak by mohl dostat jako první otázku z tohoto tématu. Tak každopádně na zdraví tady, za doplním, že jsme za, tom, dvacet, uh, za 21. Za 21. Což si myslím, že by mělo, tak jsme čtvrtí v Evropě. Což jako není sranda. Takže otázka samozřejmě asi, asi, logická. Co jako prezident byste dělal za konkrétní kroky k tomu, abychom se z toho čtvrtého místa dostali trošku výš, lépe, zářněji? Děkuji za důvěru, kterou vkládáte v úřad prezidenta. Já bych začal jako malými krůčky. Například oboralány by neměla být lomem, kamenolomem, nebo těžařským místem pro těžbu dřeva, jak se to stalo teď, a to v rozporu dokonce se zákony České republiky. To je potřeba pojmenovat. Tam je možné se chovat velmi ekologicky a šetrně, a vlastně ohleduplně a udržitelně. Ale teď k těm prezidentským pravomocem. No, prezident může chodit vládě, naslouchat a vlastně přinášet určité impulzy, protože ta klimatická změna, kterou řešíme, to není jenom rozštelované počasí. Ale to jsou třeba také jako chytré přístupy k cirkulární ekonomice. A v tom prezident může přeci jít příkladem. Takže tady bych docela rád, aby té ten potenciál ke zlepšení, který je obrovský, aby v tom prezidence hrál nějakou roli a chopil se té agendy způsobem třeba, že půjde buď příkladem nebo vládě pomůže, mezi rezortní otázky nad tím budovat koncenzus. No dobře, ale vy, protože zatím máte nejvíc bodů, tak ten prezident byste mohl být vy, jste říkal, že konkrétní podněty může... Jako, já musím teda říct, jako, já musím jako fakt úplně seriózně pochválit toho moderátora, teda, jako, on jako dělá jako podle mě moderátor jako v těchto, tohoto typu diskuzí nemá být jenom Jakože dokážu si představit, že třeba na televizi, televize by tohle z ty vtipy neprošly, ale že jako pro atmosféru festivalu, kde prostě jako je to první debata jako těch politických kandidátů, sedí vedle sebe úplně v klidu, on jako dělá, on dělá fakt jako dobrou práci. Jakože ano, vadí mi, jako ta košile je trošku divná a už jako tady více lidí v četu poukazuje, že ten pán je asi na koksu, což jako nebudu spekulovat, ale přijde mi, že jako on dělá fakt dobrou práci. Že jako ve všeobecnosti ty otázky jsou vtipný, engaging, uh, nebo jak se překládá engaging, jakože Jakože lákají ty div jakože toho jako člověka, aby odpovídal dobře, jsou zajímaví a hlavně udržují pozornost diváků. Přijde mi poutavé, děkuji. Ano, ty otázky jsou poutavé, že prostě to zaujíme diváky. A já třeba, kdybych osobně třeba seděl v publiku, To bych jako hrozně začal umírat nudou po každý, když mluví kdokoliv z nich reálně. Ale, ale on jako, že fakt si myslím, že ty, jo, ta otázka je fakt dobrý. Jakože, že myslím, že to, je, jak se ptá, to, je, jak se vyjadřuje, ty vtipy, jo, pokud třeba náhodou tento pán, bude mít od toho festivalu třeba, co já vím, jaký nějaký problém kvůli tomu, že má špatné otázky nebo že se špatně vyjadřoval, prosím pošlete tomu festivalu tuhle část mýho videa, kdy prostě říkám, že ten pán jako má fakt dobrý přístup jako moderátor, jako že úplně chválím, seriózně. Přinášet prezident, tak jaké konkrétní podněty, ne takový cirkulární. Takový... Jo, já bych ho volil, tak, přesně, kdyby taky, kandidoval, já bych ho Ekonomika bylo. je docela důle, jako konkrétní věc, ale tak půjdeme dál. Tak třeba bych si dal záležet na tom, aby na hradě, kde je celá řada příležitostí při různých oficiálních společenských akcích, tak aby se podávaly lokální produkty. To znamená, aby tam byl vždycky. To je hodně dobrá odpověď. Pěstitele nebo chovatele nebo, nebo, vinaře, nebo aby se z toho stala věc, která vlastně symbolizuje tu zemi a prezentuje to nejlepší. Dneska je problém, kolik popraviny, které běžně kupujeme, na cestují tisíců kilometrů. Prezident v tomhle to může být příkladem a může být vlastně úsporný a ukazovat to nejlepší ze země, kterou má reprezentovat. To, to, by mě slovy nenapadlo, toto jako, že možná jí má připravenou, ale to byla fakt jako dobrá odpověď, podle mě. Chceš tě? Myslím, jako, jak to je opravdu velmi... Vás zajímá, přitom nikdo neví ani kolik CO2. Není o tom, <laughs> ale ten náklad i pro vás možná, že ten novinka, ten odhad těch nákladů, abychom dosáhli e, neutrality CO2 v České republice, tak začíná částkou 10 bilionů korun. To je pět celých státních rozpočtů České republiky. E, ty náklady, abychom to zvládli a prezident republiky rozhodně by měl v rámci svých pravomocí a společně ale s vládou, ale taky s poslenskou sněmovnou a senátem e, začít debatovat o české hospodářské politice. Co vlastně Česká republika chce, kam směřuje. Na to se musí soustředit. A jen tak nevybudujete hospodářství vysokou přidanou hodnotou, protože musíte řešit tu stávající stav. Jsou tam zaměstnaní lidé, jsou tam sítě, jsou tam sídla tam žijí, pracují. A když jsme tady na Vysočině, tak co si myslíte, že se stane ve chvíli, kdy bude zákaz výroby spalovacích motorů? Takže tady ta fabrika, kterou jste přijeli kolem ní z dálnice, Boš, Dízel, končí 4,5 tisíce lidí okamžitě bez práce. Celý region v obrovských problémech. To se nedělá tak jen jednoduše. To musíte ovládnout taky ekonomickou diplomaci a jednat s majitelem, to znamená firmou Bosch v Německu, abyste hledali nástupce. Nástupce Bosch. pro to, abyste tady dělali jiné výrobky s jinou hodnotou pro jiný typ průmyslu nebo pro jiný typ výrobku. Aby lidé se mohli přeškolit a mohli pracovat něčím To je na těchto konkrétních věcech. Takže prezident republiky rozhodně by měl mít ambici společně s vládou, společně s poslenskou sněmovnou a senátem vytvořit koncepci hospodářské politiky a směřování České republiky nejlépe na jednu až dvě dekády, právě proto, abychom viděli, kam směřujeme. Na to použít třeba evropské prostředky. Už jsem i o to požádal vládu, abychom na jednání tripartity se tím zabývali, jak těch několik, vlastně je to jsou víc než jeden bilion korun, jak je použijeme pro účel právě přechodu na bezuhlíkatou ekonomiku. A takže to má své přímé konkrétní dnešní podoby, nejsou to žádná vzletná. Jakože ale že já jako. Já, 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 nechápu, jak tenhle člověk dokáže získat v České republice, kde je levice úplně mrtvá, jakékoliv hlasy. Jako on doslova v téhle odpovědi řekl právě to, co píše Xavier, a to je, že prostě jako 10 až 20 letky. Jako, a to, pozor, jako, jako, pozor, jako já teď, to není kritika toho argumentu, to není kritika toho plánu, tohle není jako argument ze strany mě jako libertariána, co nemá rád centrální plánování, tohle je čistě jako, já se reálně jako divím, jako kde, jako kde je jeho, tak já, já vím, že je od odboru, ale pokud tu kandidaturu myslí seriózně, on přeci ví, že nemá šanci uspět jako s tímto narrativem. Já vůbec, já vůbec nevím, kde to bere, jako, já, mě to jako, v úplně jako seriózně překvapuje. Že on, jako, on má prostě mediální tým, který s ním řeší to, jaké odpovědi mají šanci uspět. Jako, no way toto prošlo slova napsané na, na stěně nebo třeba na, na obloze, ale to už má konkrétní podobu a ta se musí realizovat dnes. Když teď zaspíme, budeme mít opravdu velké problémy. Paní Nerudová, máme čekat jednu nebo dvě dekády na to, až se nám restrukturalizuje průmysl v rámci klimatické krize? Víte, um, prezident je symbol. A já bych si tady dovolila vzpomenout na pana prezidenta Václava Klause a na to, jakým způsobem on vlastně zasáhl diskuzi a veřejný prostor, který se týkal globální změny klimatu. On v podstatě na deset let ochromil Českou republiku, protože jsme nebyli schopni nazývat věci správnými jmény. Let jsme uh, nice. o tom, zda globální změna klimatu existuje nebo neexistuje a všechny ekonomiky kolem nás uh, realizovaly politiky a připravovali se na to, že prostě přijde změna uh, energetického... Já už jsem, fakt, já jsem se reálně bál, že bude chválit Klaus. To, jako, to jsem se jako fakt bál teda ale jakože fuha. Jakože od člověka, který mu dělá hrozně velký problém odpovědět na otázku, zda je feministka nebo není, tak jako takhle pruce se postaví vůči Klausovi jsem fakt nečekal. Že jako mě to úplně seriózně šokovalo, tahle odpověď. Já jsem jako fakt nečekal, že takhle seriózně tohle řekne. Sorry, ale klimat opravdu není v téhle době problém. Jestliže to je problém. Akorát jako ty dopady jsou dlouhodobí. Takže my prostě řešíme to, že prostě za 40 let jsme jako úplně jako v prdeli, jako, ne, ale ne jako v prdeli, jako, že všichni umřeme, ale jako fakt ty dopady tam jsou. Jako je úplně jednoznačné, že to musíme řešit. To podle mě, jako, podle mě jako to téma je velmi důležitý a určitě jsem rád, že se to řeší. Anyway, jdeme dál. a že přijdou další věci. Já v tomto vidím roli prezidenta nikoli v té provozní části, ale já ji skutečně vidím v tom symbolu, v otvírání diskuze a především v tom, že podíváli, pokud se podíváte na tři nejvíce konkurenceschopné ekonomiky na světě. A to je prosím pěkně Dánsko, Švýcarsko a Singapur, víte, co mají zhodné? Všechny tyto tři ekonomiky vzaly udržitelnost jako obrovskou příležitost a vzaly jako obrovskou příležitost k inovacím. Nikdo tu transformaci zelenou z těchto ale... zemí. Ok, protože jenom se držel od videa, ale tady se chci pohládat o tom tohle. Z toho. Jakože no shit, to téma je důležitý momentálně teď pro nějakou bublinu voličů. Jakože samozřejmě, samozřejmě, že otázka toho, zda jsou klimatické změny důležitý nebo ne, tak je relativní vůči tomu, kdo volí v jakém regionu. Pro průměrného voliče v České republice klimatické změny nejsou důležitý. Ale co já se snažím říct, nebo co můj argument není, že je nebo není důležitý v deskriptivním pohledu, já říkám, že ten problém je důležitý a proto já jsem rád, že moderátoři se ptají na tyhle otázky, protože jako my bychom to fakt měli řešit. Jo, jako, že jako je podle mě správně to, že v prezidentských debatách se řeší to, zda je nebo není důležitý jako a jakým způsobem bojovat proti těmhle těm otázkám. Takže jako já jsem si vědom toho, že co píšeš tady, není ty důležitější jako rodině. Jako já vím, že pro jako mojí voličskou základnu je tohle důležitější otázka než pro průměrného voliče z Moravy, třeba já teď jako ale chápu, jak to myslím. Ale to nepopírá to, že ta otázka jako v ohledu toho jako dopadů ekonomických je fakt důležitá. Zeměňuje korloci a za To já jsem teď konci jako neposlouchal posledních 10 sekund, já se omlouvám. Ale mimochodem, jako už asi čtyři lidi tady v kuse píšou, že zaměřuje jako zaměňuje korelace a kauzely, tak já se to reálně poslechnu znovu, protože to mě jako pokud dělá logickou chybu, tak to bych si jako měl všimnout. Jako já jsem fakt neposlouchal. Symbolu v otvírání diskuze a především politiky a připravovali se na. Já v tomto vidím roli prezidenta nikoli v té provozní části, ale já ji skutečně vidím v tom symbolu v otvírání diskuze a především v tom, že podívali, pokud se podíváte na tři nejvíce konkurenceschopné ekonomiky na světě, a to je prosím pěkně Dánsko, Švýcarsko a Singapur, víte, co mají zhodné? Všechny tyto tři ekonomiky vzaly udržitelnost jako obrovskou příležitost a vzaly jako obrovskou příležitost k inovacím. Nikdo tu transformaci zelenou z těchto zemí nevnímal jako hrozbu, ale jako příležitost. Přestaňme se strašit. Jo, to je brutální korelace kauzality. No, to je jako... Pokud někoho zajímá, co znamená korelace kauzely, tak mám celý video, nebo ne celý video, ale mám video o logických chybách a argumentaci kde je tohle jedna z věcí. Jako, jako, to ne, tak to jako já s ní jako intuitivně velmi souhlasím, že mám rád zelenou politiku. Jako, jo, jako, jako, že intuitivně s ní souhlasím, ale ano, ten argument je špatně postavený. Že když budeme přecházet na zelenou ekonomiku, že se nám zhroutí ekonomika, že bude vysoká nezaměstnanost, není to pravda. My jsme talentovaná společnost a i ten přechod na zelenou ekonomiku vytvoří další pracovní místa. Je to příležitost k inovacím a k růstu celé společnosti. A to je to, co by měl dělat prezident. Přestat strašit lidi a nazývat věci správnými jmény. Děkuji. Chtěl ještě reagovat pan Hilšer a já bych k tomu ještě přidala jednu otázku. K té, té, reakci určitě máte prostor. Takže pokud někoho náhodou zajímá můj názor, jako když už sledujete tuhle reakci, tak jako já osobně, byť teda jako nemám rád jako státy a prostě centrální plánování, ale na druhou stranu jako mi přijde, že ve všeobecnosti jako zelená politika je asi ta jako nejvíc zkousnutelná otázka z, jako zelených těchto věcí, jo, že. A, mám rád, jakože myslím si, že co se týče negativních externalit, tak i anarchokapitalisti v tomto chatu se shodnou, že jako je dobrý nápad bojovat proti negativním externalitám, protože poškozují lidi a jejich vlastnický práva. To přesně dělají klimatické změny. Takže jakoby pro mě jako ve všeobecnosti, pokud se řeší klimatické změny centrálním jako soudy nebo centrálním systémem a nebo politickým právem, je pro mě irrelevantní otázka, jako pojďme to řešit, prosím. A teď konce Uh, a to, že Německo to dělá špatně, je samozřejmě jako jasně blbost. A teď konc, jakoby, já se snažím ukázat pouze a jenom to, a už se ozývají no, kapitalisti, <laughs> já, bych, já se snažím ukázat pouze a jenom to, že <sighs> přijde mi, že jedna věc je, když popisujeme nějaký argument a já se s ní schodu na tom argumentu, a druhá věc, nebo na jeho závěru, a to, že ten argument je špatně postaven za logické chybě. Protože ona třeba říká, nazvěme to prosím korektními názvy. No problém je, že ona říká, že pro státy jako Singapur, Dánsko a další je ekonomické výhodné přejít na zelenou energetiku. Ano, možná, ty data je teda jako neposkytla, jakože, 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 je to tvrzení, rád bych se jako podíval na ty samotné data, ale chtěl bych teda jako osobně vidět, jakože chtěl bych jako osobně vidět, uh, že prostě jako data na to, že teda jako pro Českou republiku je ekonomicky výhodné přejít na zelené technologie, Jakože v dlouhodobém hledisku samozřejmě to je pravda, to je jako podle mě docela jednoznačná odpověď. Ale že by v krátkodobém hledisku bychom nestratili obrovské množství peněz tímto přechodem, jako pomocí centrálního plánování, pozor, to si nejsem jistý. Takže mi přijde, že jako strašně, jako ten argument je trošku z její strany nenudně slabý, ale spíš teda jako částečně logických chyby, částečně prostě nedovysvětlení. Kdyby řekla, že si myslí, že Česko je země, co si může k těmhle zemím přidat, tak si to můžeme bez problému dovolit, tak nemám problém. Uh, no ona spíš naznačuje, že bys, abys byl úspěšnou zemí, tak máš jít do té zelené politiky, tak to vnímal a mě to triggerlo. Jo, jakože... Jo, myslím si, myslím si že jako to přirovnání s těma zeměma, jako takto, já chápu, proč to používá, jako já, já rozumím, takto, já rozumím tomu, že pokud chcete přesvědčit lidi o tom, že je dobrý nápad používat zelenou politiku, nebo respektive jako, uh, využívat jako státní opatření na to, abychom například danili o dva emise a tak dále a tak dále, a použít příklady těchto tří zemí, které jsou ekonomicky jako fakt špičkový, a říct, že aha, oni to dělají, takže pojďme se toho nebát, protože ty země neskrachovaly, tak to jako špatný argument, jako, jako, jako je to přesvědčující, ale vidím tam jako logickou chybu v tom argumentu. Takže jakoby, na jednu stranu souhlasím s tím, že ten argument je silný, na druhou stranu není, jako, i jako ten argument je založený podle mě na, chybě, na chybě, ale hej. Myslím tím ale, že zelená politika neznamená zrujnovaný stát, ne? Ano, tak jo, jo, samozřejmě, jako pokud její argument je, že nezrujnujeme stát, tak jako samozřejmě má pravdu, jako, <laughs> zelená politika by asi nezrujnovala stát, ale pokud jsem na tady říkala, že to není, že její argument neznamená zrujnovat stát, její argument je, uh, její argument je, že to nebude být ekonomický dopad. Což teda jako i... Marto Da Vinci 01, proč furt píšeš divné divný věci do četu? Bohužel znamená, vidíme to dnes. Řekni mi příklad jednoho státu, nebo jednoho jako, jediný příklad, jediný, jediný příklad, prosím, kde jako, kde fucking jako zelená politika zničila zničila tohle. Čer. Tak jo, tak počkej, ne, počkej, ne, seriózně, tohle mě sere. Jako, já nejsem fanoušek centrálního plánování, ale tohle mě sere ještě víc. Jako, ano, pojď, vysvětli mi. Vysvětli mi, jak zelená politika zničila Českou republiku. Pojď, pojď mi to, vysvětli mi to. Jakým způsobem zelená politika zničila Českou republiku? Pojď, vysvětli mi to. Povídej. Pojď na Discord, pojďme na to. Mrda, mrda na nějakou vyjebanou debatu. Tohle je důležitější. Stream debates, jsem tam, čekám na tebe. Pojď, Discord. Teď, hned, debata. No, pojď, povídej. Měl jsem jeden pana Krumu, teda ne Rumu, whisky. No, povídám, poslouchám. Tak, už tady mám. Halo? Austričně? Jo, jo, teď mi to vybuchlo do uší, ale v pohodě. Jo, jo, poslouchám. OK, hala, tak já jsem spíš myslel jako Evropskou unii, jo, ale jako v finále se to dotklo nás, jo ale je to díky politice Německa, která začala zavírat právě ty uhelný a jiný jako elektrárny a díky tomu jsme teď v těžkých sračkách, že jo, to, to musíš jako uznat, to mi neříkej, že ne. No ale, je, ale, ale jako tak že, takto. podle mě se oba dva shodneme, že zelená politika se dá dělat dobře a špatně, a to, co udělalo Německo, je špatně. To znamená, že ne, že zavřeli uhelný elektrárny, ale že zavřeli jaderný elektrárny. To si asi myslel, ne? No tak oni se zavírali ty uhelní, že jo, ale jako já bych se neschodnul třeba ani na tomhle, ale jako jo, jako asi se shodneme na tom, že jako se to dá dělat dobře i špatně, ale já bych, já jsem třeba proti tomu, byt to vůbec dělat centrálně stále, jako. Což se asi okay. taky teda. Jo, jako, že, ano, ještě bych tady zaneval, jo. No. jo, jenom jako jediný, co já tady řeknu, je, že jako ten argument vlastně to, jestli to má nebo nemá dělat stát, ale jestli to máme dělat jako centrálně, centrálně vlastně spočítá na tom, jestli anarchokapitalistický systém práva funguje nebo nefunguje, mi to hrozně nebaví. Takže jako, jako fair enough, jako můžeme o tom, jakože že souhlasíme vlastně my dva, ale je to hrozně taková nudná diskuze, popravdě řečeno. Ale jasně, chápu. Jo, jo, já, bych jenom ještě tady teda řekl, že někdo tady psal, dočetl asi, řeknu přesně kdo, ale že třeba Švédsko je na tom líp a že oni tu zelenou politiku dělají taky, což je samozřejmě pravda, ale problém je v tom, že my nemáme ty zdroje, co mají oni, že jo. No a v tom je ten problém. My jsme závislí na tom plynu z Ruska a ve chvíli, kdy Německo přestalo, kdy začalo vypínat ty elektrárny, tak se stalo závislí na Rusku, to dělala ta Merkelová, že jo. No a teď jsme na tom byli, ale my prostě jednoduše. Tak to, Takže je. my jsme teď v píči kvůli Německu, kvůli Evropské unii se dá říct. Tak to, a jako lidi, který, ještě bych řekl, že teda lidi, který jsou za tohle zodpovědní, tak většinou vůbec neznají problémy těch tím většinový populace, jako což. Ta si shodneme taky, teda, že pravda. Já se vlastně s tebou shodnu na všem, až na jednu jedinou výjimku, co jsi řekl, a to je, že jsme v úplný píči, že mě, já vlastně se s tebou jako shodnu na všem, co jsi právě řekl, akorát mi přijde, že je hrozně zlý tvrdit, že jako ta zelená politika nebo whatever, jak to nadefinujeme, tak zničí stát. Ona jako nezničí stát, ona jediný, co to udělá, je, že na úkor ekonomického růstu. Jako zamezí produkci CO2 emisí a ve všeobecnosti klimatických změn. A můj argument, který já se snažím tady prosadit, je, že tohle je jako mnohem lepší, než abychom teď do budoucna čekali, než prostě budeme muset řešit klimatické změny v budoucnosti, což nám způsobí, že klimatické změny tak, že tak vyřešit musíme, jako v nějakém časovém horizontu to udělat musíme. A teď jako ekonomicky ti vychází nebo dává větší smysl to udělat teď než později. Teda pokud, pokud, argumentuješ, že máš v prdeli budoucí generaci, OK, potom je lepší to vynechat na budoucí generace, ale pokud se bavíme o tom, že jako v jakýmkoliv časovém horizontu, tak teď jako čím dřív vyřešíme klimatické změny, tím líp pro ekonomiku. Ono asi jako záleží, jak pro koho, že jo? protože jako jasně pro ano. budoucí generaci, tak je to docela na píču, ale ve chvíli, kdy ti šete 60, máš nějaký své peníze, chceš ještě si tam jezdit ve svých autech a pičovin a tak prostě, tak pro toho člověka je třeba úplně blbost, že jo, aby se zaměřoval na klimatickou změnu, která vlastně jeho se vůbec nedotkne třeba v nejbližších 20 letech. Jo. A jinak se jako schodem. a ještě jak se říkal, že to nezrujnuje stát, já bych si třál, aby to zničilo ten stát, ale na tom se taky schodem. tak já myslím, že jako... Jo, ale i, pro, pro, mě tohle mi strašně připomnělo, když, ten, když Urza říká, že jediný důvod, proč bych chtěl podpořit, aby Piráti vyhráli v dalších volbách, je protože si myslí, že jsou nekompetentní a ukážou, jak debilní je státní centrální jako politika. Což bylo jako docela vtipný argument teda. Ale, ok, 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 rozumím, rozumím, rozumím. Já tě nechci rušit, tak když tak jako... V pohodě, pohodě. Si můžeme povídat někdy někde jindy. Já jsem to jenom chtěl vyhajit. za ale jako, jediná věc, kterou jsem jako nesouhlasil, je čistě jenom to, že prostě jako mě osobně vadí takový ten jako, jenom jak to přeložit do češtiny, jako fearmongering, že prostě jako že jako zastrašování toho, že to vlastně zničí ten stát, jako ono to ten stát nezničí, ono to jenom omezí ekonomický růst, no, jako. Zničit, jak, jakoby, no jasně, tím to jako, tak ono to podkopává tu ekonomiku celkově, že Což jako, vlastně. jako teoreticky to ničí ten stát, nezničí ho, to zničí ho. Ok, ale potom jakože tak shodneme se, že pokud jako pokud jsi sobecký Volič v 65 letech tak pro tebe je výhodné nevolit pro zelený jako, opatření ale pokud jsi jako 22 letý člověk, tak samozřejmě, že chápeš, jako, že na mé pozici já prostě jako argumentuju, že ty vole jako pojďme přemýšlet nejen o budoucí generaci, ale o tom, jak já se budu mít, až mi bude ty vole 60. Já jako... Nebo jako tak třeba... Moje... Po... Ne, v pohodě, jako, na tomhle bych řekl, že se shodneme, i když teda jako furt respektu to, že třeba někdo může mít lidi v 15 letech jiný názor na, jako tu politiku a osobně já bych pro ty věci, pro které tam oni hlasují, tak bych rozhodně nehlasoval. To jako jsou absurdní věci prostě. Některé jako věci jsou absurdní. To... Dobrý, tak jo, díky moc za pochec a já jdu zpátky k debatě. Tak jo, čus, čus. Okej, to bylo actually cute, to bylo fakt cute. Uh, a, a děkuji velmi pěkně Xavierovi za to, že dal gift v sam A matru uh, Tady byla docela vtipná otázka, která se mi docela líbí, a to je, že čiže Slováci, kteří volili Olano, boli Anka, který chceli ukázat, že centrálné plánování nefunguje, to je docela vtipná věc, jakože jako, přijde mi to vtipná jako otázka, ale já to prostě vnímám tak, že, um, že pokud volíte Olano, nebo pokud budete volit Olano v dalších volbách a dejme tomu, že by oni nedej bože vyhráli, tak Olano vlastně znamená dřívější nástup Fica a ve všeobecnosti Smeru. Čo je Olano? Uh, strana, která je teď konc ve vládě a hlavní, hlavní vládní strana na Slovensku. To je jak je ta Matoviča Heger. Jo? Tak uh, to je prostě ta věc, kterou jako, jako, že to, je, to je celý. Anyway, prostě jako, že, že když volíte Olano, tak nevolíte Ankap, protože zkrachuje stát. Vy volíte to, že v, příští, v příštích volbách vyhraje Fico. Čítaj Olaj, Olajno. Ano, to, to se mi líbí já bych tomu ještě přidala otázku vlastně. Uh... Jo, a pozor, přijítě volby na Slovensku doslova jako kdyby šlo v typ sportu jako vsadit, že další volby na Slovensku dopadnou tak, že 10% Slováků se odstěhuje, Neironicky jsem ochoten na to sadit jako za nějakým dobrým kurzem. Do budoucna, protože a, ta transformace nebo ta, ta klimatická změna velmi pravděpodobně povede uh, k migraci, která už v tuto chvíli uh, uh, je zajímavý tak, je znatelná. Velmi pravděpodobně se v Evropě uh, dočkáme toho, že sem budou přicházet další lidé. Uh, I na pozadí teď uh, vlastně migrační vlny, kterou máme za sebou, tak jsem se chtěla zeptat, jak vy by byste přistupoval uh, k této situaci, kdy v Česku a ah, pardon, já jsem, pardon, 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 já se strašně omlouvám, já jsem to, já jsem měl strašně stíšený zvuk, outputu zvuku, protože mluvil strašně na hlas frajer tady, takže jsem to stišil. Pardon, moje chyba, moje chyba. České republice už... To vrátím. Sorry, vlastně do budoucna, protože ta transformace nebo ta, ta klimatická změna velmi pravděpodobně povede k migraci, která už v tuto chvíli je na některých místech znatelná. Velmi pravděpodobně se v Evropě dočkáme toho, že sem budou přicházet další lidé i na pozadí teď uh, vlastně migrační vlny, kterou máme za sebou, tak jsem se chtěla zeptat, jak vy byste přistupoval uh, k této situaci, kdy v České republice už uh, v tuhle chvíli rozdělené společnosti budou přibývat noví obyvatelé v Já bych, jenom, tady, jenom velmi rychle řeknu, že mně přijde, že tahle otázka, to znamená, jak řešit migraci společn, spojenou s klimatickým změnami, je mnohem těžší než otázka na ostatní kandidáty typu, jak byste řešili klimatickou změnu. jakože, jakože jako, dob, jako, nemám rád Hilšera, ale, ale že myslím si, že tady schytal těžší otázku než ostatní kandidáti, tak jenom, aby, abyste jako věděli. se rád vyjádřil ještě k tomu klimatu. Já jsem v Senátu vlastně ještě před tou invazí ruskou na Ukrajinu patřil k těm, kteří opravdu silně obhajovali a k té menšině, k té menšině která, která silně obhajovala nutnost... Podpory zavádění obnovitelných zdrojů, čili změny našeho energetického mixu, kterému se tady už a té změně se tady už 10 let určité skupiny, určité skupiny brání, určité zájmové skupiny brání. A uh, trochu se, přivítal jsem, když po té, po té invazi uh, do Ruska se začalo o, o těch věcech přemýšlet jinak. Přivítal jsem, když pan předseda Senátu najednou uh, vlastně začal naléhat na pana ministra Sikelu to, aby tedy se zavedl zákon o sdílení uh, energie a tak dále, který už, už v Rakousku uh, platí minimálně dva nebo tři, nebo dva, dva nebo tři roky, uh, jsem rád. Uh, nicméně mě velmi a velmi znepokojilo to, že se novela, která už je připravená, energetického zákona, tak myslím, že minulý čtvrtek, před, týdnem, se ukázalo, že se schvalování té novely zastavilo a že se někam jako odložilo. A to je něco, co já, s tím já teda zásadně nesouhlasím a jako prezident bych si pozval pana, pana, pana ministra, zašel bych na vládu, dal bych se proč a použil bych i instrument projevu v klidně v parlamentu, protože to cítím jako velmi důležité jít tímto směrem. Takže zatím já stojím, vždycky mě děsí takové když se objeví někde v Senátu problematika, protože já jsem také v energetickém výboru a pod výboru teda, pardon, když se tam objeví tato, tematika, tak prostě je tam taková jako brzda, jo, tato, v tom, tohle ne, tohle ne, Tak je třeba tuto otázku otvírat a to. vy jste sama řekla, že klimatická změna, a už skončím řekla, že klimatická změna směřuje k, k té migraci, proto je potřeba se snažit, aby ta, migraci, ta, klimatická změna se zastavila, nebo aby se zpomalila, aby nám nehrozila migrace. A je to těžké téma. Je to těžké téma, my musíme na druhou stranu být ochotní pomáhat, ale také nesmí být naivní v tom, že můžeme spasit celý svět. Já jsem pracoval jako lékař v Africe, vím, jaké jsou tam poměry, vím, jak, vím, jak to tam vypadá a vím, že zase se nemůže celá Afrika přestěhovat do Evropy, protože by to okay. opravdu, abyste to řekla, naši společnost destabilizovala, vytvářelo by to velké problémy. Takže... Jako, myslím, si, že, myslím si, že to docela zvládnul. Jako ve všeobecnosti to vůbec není špatný jako přístup k té argumentaci, to znamená, že poukázat na vlastní případ, nebo, nebo, nebo abyste chápali, co on tady dělá. Jo, On říká, tohle stojí je způsob, jak já bych řešil ten problém, ten problém mám zároveň nastudovaný z mé osobní jako reklamy, nebo ne, je, z mé osobní, jo, tady už vidím, že jste dostali reklamu, tady, jo. A že bych to osobně řešil z mý vlastní uh, iniciativy nebo z mých vlastních zkušeností a popisuje to podle mě jako docela fajn, na druhou stranu samozřejmě je docela asi všem úplně divákům jasný, že prezident samozřejmě nemá pravo na to vyřešit ten problém. Což je asi... Jako myslím si, že tohle je zrovna asi jediná chyba moderátorů za celou tuhle dobu. Jo, jakože sorry, ale... Sorry, ale jako jako prezident prostě nemá šanci vyřešit, jak, jaký má dopad migrace na Českou republiku v kontextu jako těchto věcí. To Pomoc dívný. tak, jak můžeme jako malá země, ale nesmíme být zase naivní v tom, že všechny přijmeme do svého náručí. Prosím, pojďme, pojďme, pojďme dál to no, ale krátce, krátce. Velmi krátce, abych rád té klimatické změně. My se bavíme o CO2 a samozřejmě metan, to, to je, zásadní, ale on je ještě větší problém, v jistém smyslu ještě větší problém z, z toho pohledu je to, že umírá půda. To je zásadní problém. Voda se znečišťuje hmm. a to jsou věci, ke kterými my můžeme dělat aktivní věci. My potřebujeme se začít soustředit na lokální farmy, ne ty velkochovy. Je potřeba k tomu změnit legislativu, obecně ten celý dotační systém. My potřebujeme sáze stromy, potřebujeme mít kulturu obdělávání půdy tak, aby, aby to nebyla monokultura, to, co se zde děje a tak dále. Takže potřeba se soustředit na tyto věci, na oběh vody a další. E, oteplování samozřejmě zásadní věc, ale je to něco, co hrozí z dlouhodobě. Pardon, já se jenom rychle zeptám jako do streamu, jakože pokud tady nemáte odběr, nebo whatever, ukazuje se vám teď z reklama, nebo ne, že mě tady jako píše nějaký hrozně divný věci tady Streamlabs a já vůbec ne co se děje. Takže jenom jako nic nevidím. Dobrý. Ono mi totiž píše, já... ne, nemáte dobrý, dobrý, vidím, vidím že vám se to neukazuje. Takže mi to, že se připravuje reklama pět minut. Takže je možný, Aha, adblock, ok, tak dobrý, tak vyřešeno, tak potom, tak potom nic, tak potom, ok, super, dobrý, tak potom šel. pohledu, ale teď v těch následujících 10, 20 letech musíme se postavit za to, abychom chránili naší půdu. Mimochodem v České republice každý, každý rok umít, uh, umírá 15 hektarů, je to opravdu obrovský problém. Jste to mohl chodit jako kvízovou otázku teďka, kolik procent? <laughs> a, teď jste mi zkazili... a mimochodem, jako to je fajn, jako, že, že myslím si, že takto, opět, ne, ne, nejsem etatista, ale je podle mě dobře, že se řeší dopady klimatických změn na... Dopady klimatických změn na fucking, se na, na půdu, ale ve všeobecnosti na různý tyhle sektory. Jako pro mě je mnohem důležitější to, že se to konečně řeší, takže já jsem jako rád, že jsem právě se to dělá. Ne, to ne, ale tu mám. My se krásně dostáváme do dalšího nachystal. bloku. No, ale právě, že já jsem chtěl navázat oslým ústkem, protože, jak paní Nerudová zmínila, vliv dlouhodobí Václava Klauze. Tak jsem chtěl říct, že to je vtipný, že se to vás zeptáme na klimatickou změnu, tak hned všichni mluví o ekonomice. Jo? Přitom ekonomika je právě až další blok. Jo? Tak jsme tam dostali vaši vinou. Za trest dostáváte kvízovou otázku, testující smysl pro realitu, jak už jsme říkali, a to je, jaká, kolik másel si při současné ceně koupíte při současné minimálním mzdě. Kolik si za minimálním mzdu koupíte másel? Ok, já, já to zkusím, na to odpovědět, jo? Tak, pokud teď konc dokážu, tak jinak, uděláme si takovou soutěž mezi námi, jo? Že jako obvěsli je to pičovina, ale kolik másel se dokážete koupit za minimální mzdu? Takže minimální mzda v Česku je 14 tisíc korun? Já se nekoukám do četu mimochodem, já potřebuju, aby jako potřebuji jistotu, že nepodvádím, takže 14 tisíc korun je minimální mzda. 14 korun je minimální mzda. Máslo, jak které? Teď vole, kolik stojí máslo? Máslo, krabička stojí 20 korun, dejme tomu. Takže 14 děleno 20 je pryč, Tady je 700 másel? 700 másel. A teď musíme to zkusit přiblížit, protože valná většina z nich podle mě udělá stejný typ. Kolik stojí jedno máslo, ty vole? Kolik stojí jedna krabička, nebo jeden, jedna, jeden kocka masla, másla? Je to 20 korun, nebo to je víc? Možná to bude víc, ty jo. Kvůli inflaci, protože proto se ptají. Tak možná 30. Tak dáme, že 30 korun stojí jedna kostka másla. Tak pokud stojí jedna kostka másla 30 korun, tak potom platí, že teda dohromady si koupíme 5 necelých 500 másel. Tak, co jste psali vy? Tým nevaří 300, 320 korun ty vole, vypni stream a padej do obchodu mezi lidi, vy jste hrozný. Tak jo, udíme, Rychle. 50 minimálně. Ok, to jsem trošku, dobře, tak, tak ok, fair enough. Poslal jsem to trošku, možná pokud to bude 50, uvidíme, kolik si řeknou oni. Ale je to dobrá otázka, jako, ne, je to fakt dobrá otázka. A pokud, pokud, jo, pro ty z vás, co mi tady píšou sračky, že jdi, ty vole, ty mé, jdi do, do fucking města a kup si to, tak pokud já to budu mít lepší, než každý den kandidát, tak mi všichni tady musíte dát donaty. a pokud to bude lepší, než pouze někteří kandidáti, tak si můžete zvážit, jestli se to dáte dáte ten Čekni To záleží, to záleží taky, jak kterých másel, to tak už dneska nemáte. A ne? nebuďte zbrdě detailista. Jedině farmářstvo. Běžné stojí 160 korun. Tak, tak 121. 120 Kč. Přesně Původní otázka ještě, teda, kolik je tam minimální mzda. <laughs> Má Máte 16 000 korun hrubého, 13 000 za půl asi čistého, takže 14 000 čistého, mm, 100, takže 100, to je 100, jenom otázka 140, kolem 140, 150, do 150 koupíte, 150. záleží jaké. <laughs> Skvělý. Počí, co řekl, co řekl, řekl 20, co řekl on? Řekl on 20, počí, co řekl? On? Počí, co řekl? Okay, to byl To by pan Janeček měl. 250.

Jako, nebo je to mocně na dvou, ale to není důležité. Jako ta důležitá věc je. A proč je 20. Dobře, 21 krát 12, ale proč je ta 12 důležitá? Mimochodem, víte o tom, že 252 je též 100. 100. 26 krát 2? Mocně na dvou je Ale to, ok, ale na to nepiju přeci. To, že je to mocně na dvou, to vím, ale. Má rád dva a jedna, Ne, on má rád 21. Tam nejde, tam nejde o. Od... Pozor, tam nejde o 2 a 1 jako číslice. On má rád číslo 21. On řekl 121? Ne, on řekl, dv on, on, řekl 252, ne? Že co? Koupíte při současné minimálním mzdě. Kolik se za minimální mzdu koupíte másel? Rychle. To by pan Janeček měl. 252. 252. 252 19, 12 je 21, ale tak jako neříkejte mi, že důvod, proč se všichni lidi v té místnosti smějou, je protože každý jednoho člověka... No dobrý, ne, ne, blbost, To záleží, to záleží taky, jak ten má sel, to už to se, Se, vymýšlíte se, nebuďte jak, byli detailista, teda, jo. Je, běžný máslo, běžný, 160 korun. 121, 121. Přesně. Co je, otázka ještě, teda, kolik je tam minimální Má Máte 16 000 korun hrubého, 13 tisíc za půl uh -huh. asi. Děkuji velmi pěkně Palokovi. Palokolovi za 50 korun. Klidně řekni, jako, já nevím, já vždycky jako doporučuji lidem jako psát nějaký, jako, nějaký zprávy do donatů, protože aspoň potom můžu jako nějak s vámi komunikovat. Ale děkuji velmi pěkně za podporu. Čistého, takže 14 000 čistého, takže to je jenom otázka. kolem do 150, koupíte, záleží jaké. No, tak to máslo, co kupuju, já jsem to přepočítal na máslo, co kupuju já. A ty kupuješ to farmářský určitě. Ne. <laughs> ne. A to stojí šedé, no tak to vycházelo to nějakých 200 sende, takže další bod má pan Janeček. Já jsem to tady čekal, že to spočítá nejrychlejiš. <laughs> Trošku jsem zapomněl to zkomplikovat. Dobře, no. Eh, podívejte, eh, součástí debat eh, toho inspiračního fora bude velké téma, které se ve světě dneska hodně ozývá v souvislosti právě s ekonomikou, ale právě i ekologií a klimatem a to je nerůst. Prostě idea nerůstu, která dneska na akademických okay. pracovištích i v politice prostě zaujímá poměrně důležité místo. Okay, Máme teď takové hlasování. Kdo z vás o nerůstu už někdy slyšel? Ruku nahoru. Jakože musím se teda přiznat jednu důležitou věc a teď koncerem jako, aby bylo jasný. Jo, panáky, jo, fair enough. A každopádně, uh, jako řešili jsme tady s, jako, tady s pánem jako Matro da Vinci 01. Zda tahle otázka je nebo není relevantní pro ty volby, co se týče jako klimatických změn? OK, já si myslím, že fakt je, ale já se teda omlouvám, ale otázka nerůstu fakt není relevantní pro volby. Já se, jako, jako já se strašně omlouvám, ale to je něco, jako kdyby tady někdo vyskočil s tím, jako, jako, jako že pro mě, pro mě je tohle tak absurdní, jako kdyby si je, jako ten moderátor zeptal na otázku, myslíte si, že poliamorní a sexuálové by měli mít stejný práva ve společnosti? Jakože pokud, jako já na to samozřejmě, na tu otázku mám odpověď, ale to je tak irrelevantní. Pardon, ale to, to, je, to, je, to je, je to. A plus je to, plus je to podle mě píčovina. Degrowth je dobrá pičovina, co to je, já nerůst neznám, slyším to slovo poprvé. Jakože je to prostě ekonomická teorie, která je postavená na... Ono to je... Ok. Já to zkusím popsat co nejvíc unbiased, to... nebo oni to vlastně popíšou za mě, tak to jedno. Ale je to prostě dobrá pičovina, jako velmi zjednodušeně řečeno. Že I když jste levicově zaměřený, i, kdyby, i když jste jako velmi, velmi levicově zaměřený, tak si fakt nemyslím, že tohle je dobrá teorie, která se má obhajovat. Kdo ne... Okay. OK, pokud je to zajímavý pro ten festival, tak potom to dává smysl. Ale já teda osobně teda přiznám, že tady Veverka Lukáš píše: já ne, Možná je to OK. Pokud ten festival je kontextuálně zaměřený na jako ve všeobecnosti klimatické změny a nerůst, OK, potom se omlouvám, že jsem vůbec naznesl tuto, tuhle kritiku, ale za předpokladu, že to není otázka festivalu, tak potom teda OK jako je to píčovina, ale whatever. OK, Veverka Lukáš Fairpoint. Takže, nevadí. A to bude za zajímavá teďka Kdo si myslí, ta... že to je dobrý? Ještě ruku nahoru. Že to je dobrý, že to je dobrá idea toho nerůstu. No, a kdo si myslí, že to je... Fuh. OK, to tohle mě jako hodně překvapuje. Jakože... Janeček zvedl ruku na toto. OK, to jsem nečekal teda. Okay. To je zajímavý, jak svině. Kdo si nemyslí nic? 嘿嘿。 Uhyl, teď, vy dva jste se nehlásili ani jednou, tak teď nevím. Ale to má, to, má, svůj důvod. Ona, veškeré tyto teoretické debaty jsou strašně důležité. Tak stejně o základním příjmu, nepodmíněném a podobně. To se opravdu o tom musí mluvit. To není věc, která je... E, protože vy jste kladli ty otázky typu, že to blbost. Ne, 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 není. Ta debata je strašně důležitá. Jsou místa, kde to zkoušejí. Je potřeba se z toho poučit, protože toto není opravdu nic jednoduchého. E, ten budou... Jo, on to hrozně hezky vysvětluje. Já vám to zkusím jako schrnout, jakože z mý perspektivy. Prostě já jsem se to teď studoval poslední dobou trošku, ale jako podle mě dost málo na to, abych dokázal tom dělat přednášku nebo separátní video, takže jenom jako velmi rychle moje vysvětlení. Nerůst je ekonomický princip nebo nějaký jako smyšlení nebo ideologie, která říká, že vzhledem k omezeným zdrojům na planetě je nesprávné očekávat ekonomický růst za každou cenu. To znamená, že nerůst tvrdí, že bychom měli přestat se zaměřovat na růst ekonomiky, a zaměřovat se na úplně jiné kritéria v ekonomickém systému. To znamená, že bychom ve všeobecnosti měli jako se odprostit od myšlenky, jak zrostuje, jako roste ekonomika a bavit se o tom, jak například ji udělat víc uh, sustainable. Uh, jak se překládá slovo sustainable v četu, prosím pomoc? Uh, sustainable znamená Udržitelnou, ano. Takže například mluví o udržitelnosti, takže jako opak růstu je udržitelnost. Jo? Já to, já jsem to, já jsem to, napadlo mě to dřív, než jste napsali. Haha. Každopádně, uh, na, jako, pokud jako, to slyšíte takhle, jak to popisuju, tak to zní velmi intuitivně a je to něco, co já osobně sám bych podpořil. Problém je ten, že když si reálně vygooglíte, co znamená v praxi nerůst, tak to znamená, jakože... Uh, by brutálně velký, jakože třeba jako dotace a daně na jakékoliv firmy automobilů a tak dále. Znamená to vlastně v praxi, že zavedeme UBI. Jo, třeba jako jeden, jako jeden z nejznámějších lidí je to, pokud se nebyl to profesor na Northwest University, který vlastně podporuje nerůst, on ho teda jako nevymyslel ten koncept, ale jako podporuje ho nejvíc, tak on například je velký favorit UBI, to znamená každý jeden člověk dostane peníze jako sociální dávku, nehledě na jakékoliv podmínky. O UBI se dá prac, jako debatovat delší dobu a to je právě ten jako nepodmíněný příjem, o kterým teď, jako teď zrovna mluví Neruda, teda Neruda, uh, středula, ale myslím si, že ve všeobecnosti ten problém, který ono to vlastně popisuje, není to, že bychom měli omezit ekonomický růst, mně přijde, že problém, který vlastně nachází, jo a tady právě to se píše Bartoněk, jo, že Milton Friedman byl těž za UBI, jako já, já vím, že o UBI se dá debatovat, ten problém, který já se snažím tady popsat, je, že oni podle mě špatně definují, jako, jako ta myšlenka toho jako degrowthu, špatně definuje, co znamená ekonomický růst. Takže příklad, jako teď tam jako příklad, se kterým už asi většina lidí tady v četu se shodne. Degrowth mnoho lidí považuje industriální revoluce jako chybu. Teď ne všichni. Já znám jednu holku, moji kamarádku, nebo ok, není kamarádka je známá, my se neznáme, tak moc bych jí řekl, že je kamarádka, ona by se nasrala, kdybych jí řekl, že je kamarádka, ale prostě jako mojí známou, která je velkým jako fanouškem uh, degrowthu. Ona osobně třeba si nemyslí, že industriální revoluce je chyba. Na druhou stranu, když jsem četl texty, kterými mi ona poslala, protože já jsem si to chtěl nastudovat, tak ona mi to poslala nějaký texty, když jsem si četl texty o degrowthu, tak hrozně moc těch autorů reálně říkalo, že uh, jakákoliv prostě jako forma industriální revoluce a vývoje technologií je inherentně ekonomický růst, který způsobuje CO2 emise a problémy v společnosti a proto bychom neměli podporovat industriální revoluci. Mně ten argument přijde hrozně hloupej, protože víte, kolik lidí zachránila jako, jako industriální revoluce, jakože infinity Jakože to je, to je neuv... okay, ne, infinity, ale jako obrovské množství lidí bylo schopno přežít a dostat se z úplných chudoby kvůli industriální revoluci 18. a 19. století, ono jich bylo těch revolucí vícero. Takže prostě jako ten přístup, který oni popisují, je neuvěřitelně podle mě, aspoň z mého osobní perspektivy, chybný. 21 milionů, přesně tak. Já jsem ještě stále nevypil ten svůj shot, protože hrozně nemám chuť na tu whisky. A ve všeobecnosti mi přijde, že jako takto. Nerůst, se dá obhájit jako jednotlivé části té ekonomické teorie, a to je přesně to, co on tady popisuje, středula. A podle mě zrovna tuhle část říká skvěle. Takže ta debata o nerůstu, jako o debata o UBI, o nepodmíněném příjmu, debata o velkých daních na CO2 emise, debata o. Uh, mimochodem, jako to je další příklad, který mě teď ještě nenapadlo, ale to je podle mě docela velká část nerůstu, a to je, že bychom měli danit maso a zakazovat masovou výrobu, jo? Jakože výroba červeného masa. E, někteří lidi proponenti nerůstu tvrdí pouze a jenom to, že jíst maso je nemorální, což je podle mě fair tvrdit, ale potom někteří proponenti nerů, jako nerůstu v Americe tvrdí, že bychom měli třeba danit maso. Jože jako prostě udělat speciální daň na maso. E, jo, takže jakoby těch, jako, těch aspektů je podle mě vícero, mně osobně na nerůstu nejvíc vadí to, jakým způsobem oni, uh, oni prostě pracují jako s, tou, s, tím jako principem, který je strašně vágní a strašně, strašně jako nekonzistentní podle mě. Ale to je, to je, to je můj osobní jako pohled na tu situaci, aby bylo jasný, co je teda ten degrowth. De a ještě jednou jako věc, že důvod, proč mně se nelíbí ta otázka, Jo, dan na maso sounds reasonable, jako aby bylo fair, jako, it, it, is reasonable. Ale že je podle mě hrozně důležitý, že jako degrowth je aspoň z mého pohledu, z toho, co jsem si studoval, strašně nekonzistentní, nebo ne nekonzistentní, ale vágní princip, to je lepší. Je to vágní princip, uh, je to vágní princip, který se ve všeobecnosti snaží jako říct, že tohle je naše ideologie a potom je tam jako úplně jako, out of nowhere hrozně moc jako různých perspektiv, a mně se z těch odpovědí, které jako zatím, jako, můj osobní názor je velmi podobný toho Středulovi. Takže zatímco Středula asi bude spíš proponent UBI, což já asi spíš, spíš nejsem, ale jsem ochoten to tolerovat jako argument. Přijde mi to jako, jako, asi taková ta silnější jako část jako věcí, co dělá stát, jako ta lepší. Tak na druhou stranu ve všeobecnosti mi přijde, že jako je dobrý si uvědomit, že nerůst je zaprvé téma, který se prostě neřeší politicky, nevidím důvod to řešit a pojďme na místo nerůstu řešit jednotlivé součásti toho, co ty proponenti říkají. Jo? Takže doufám, že dává smysl, co jsem právě vysvětlil. Já jsem nepočul o Digrow, doteraz, jsem myslel, že je to umbrella term pro levicový policies. Je to takový, jako ano, je to umbrella term a proto já to kritizuju, protože to je strašně vágní, ale ten princip nebo ta umbrella nebo respektive ten deštník, který to za, jako, zaštiťuje, je to, že bychom měli omezit. Um, <laughs> měli bychom omezit jako nekonečný růst. A ano, je pravda, že degrowth hrozně zní jako deep throat. Ale ono možná pouze tím, že já jsem poslední dobu strašně horny. Což se tady jako přiznám tady na streamu, ale to je mimochodem. Pokud někdo máte zájem, ne, ne, ne. Pocí svět rozhodně nevypadá na to, že bude mít trvalý růst. Že tam budou velké problémy, teď zažíváme poměrně velké pády, ty krize jsou už teď. Feminismus jako label kritizuje vágnost poměrně Ale časté, ať jsou na čímkoliv a musím hledat nové východiska pro tu budoucí debatu. Ale tady se nedá říct automatem něco ostrakizovat, rovno to je úplně špatně a ne, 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 to opravdu ta teorie je důležitá, musí se to probrat a pojďme se z toho poučit a třeba najdeme ještě nějaká nová východiska a je dobře, že se o tom debatuje a musí. Takže... Ok, neironicky, jako poprvé, co říkám W středu a Začátek by měla být debata a možná se zeptám rovnou paní Nerudové, co potom s tím teda? Já, jsem myslela, tím já jsem myslela, že Ivo tady na mě jako mrkal, protože moc dobře vích, jako, k čemu jsem psala úvod, takže čekal, že se budu hlasit všema čtyřma, že Tak já jsem ten, kdo psal úvod ke knize Ekonomie jako blihy a, a úvod k Rifkinovi, takže O nerostu toho teda vím poměrně hodně, ale já musím říct, že já teda nepoužívám. Já nepoužívám jo, já si pojem musím vlastně napít za toho jerečku, já jsem je za to zapomněl. Pardon. který extrémně opět rozděluje společnost a myslím si, že úplně nevystihuje ten model, ke kterému bychom měli směřovat. Já si prostě myslím, že ten pojem je udržitelný růst A my už ho vlastně zažíváme v praxi. Prvním velkým příkladem byl COVID. Pardon. Je, ještě. A, ah, nesnáším alkohol. Pardon. A, um, miluju pivo, nesnáším alkohol. Um, tady ještě k tomu, k té udržitelnosti. A může mi tady někdo v chatu, a nejspíš asi hří, jako, že Hřích, ty vím, že ty mi to vždycky posíláš, a ta debata toho Urzi s tím, ty vole, s tím hrozně divným týpkem, co byl úplně divný. ten Zajkstát, Zigztát, Zigistát, Zagistít, jak se jmenuje ta ideologie, kterou ten týpek proponoval v tom videu, pro co to bylo, Zig, Zík... <laughs> nebyl to Rajkštát, za, jo, Zeitgeist, ano, děkuju. Prostě Urza debatoval s nějakým týpkem, který podporoval politickou ideologii, která se jmenuje Zeitgeist. To bylo tak bolestivý sledovat, to bylo úplně neuvěřitelný, ale jako bolelo to sledovat ne, protože by Urza měl pravdu, ale nebo cokoliv jiného, ale protože ten týpek byl úplně mimo. To bylo fakt, to bylo fakt jako, že... To bylo jako sledovat moji debatu s Michalem Jedličkou se vší úctou vůči Michalovi Rest Peace, ale jako, jako ten člověk byl úplně jako že tam nešlo vysvětlit nic a jeden z těch jako nejslabších argumentů toho týka, byla právě ta udržitelnost ne kvůli tomu, že udržitelnost je špatná, což mimochodem já nikdy neříkal, jako já mám rád udržitelnost, ale že uh, zeit, ten, ta, ta teorie Zeitgastu nebo ta teorie, ta politická ideologie Zeitgastu definuje udržitelnost jako axiomatický princip a oni vlastně říkají, že každý systém, který v ža, jako že v krátkodobém ohledu nemůže být jako ne, sorry, každý, princ, každý systém, který nemůže být dlouhodobě udržitelný, je inherentně špatný. Ty vole, to bylo fakt bolest poslouchat. To, jakože, jakože, Urze se ho tam dobře pogridloval teda. A to je jenom jako taková technická moje poznámka, protože jsem jako, ne, mám rád argumentační jako slovíčkaření. Možná to dokonce vystřihnu z toho YouTube videa, ale jenom mi to napadlo jak říct. Kdy se prostě ukázalo, že ten ekonomický model postavený na maximalizaci zisku, má obrovská slabá místa. My jsme je poznali všichni na vlastní kůži v tom, že v jeden moment jsme neměli roušky, neměli jsme ochranné prostředky. Proč? Protože výrobci v, maxi v touze maximalizovat zisk, přesunuli tyto strategické komodity a jejich výrobu do Číny. A Ty píčo, holy fuck, tak to bylo hodně špatné, jako... Já, já, jako, prosím vás, tohle není, jako jenom aby bylo jasný, tohle není moje kritika jako libertariána. Tohle je jako fakt chybná ekonomická analýza. To, jako, tohle nemůže myslet vážně jako profesorka ekonomie. Tak, jako je možné, se pletu, jako, jo, pozor, já si vždycky nechávám jako prostor, že se pletu, ale tohle je fakt jako v tom, že v jeden moment jsme neměli roušky, neměli jsme ochranné prostředky. Proč? Protože výrobci v, maxi v touze maximalizovat zisk přesunuli tyto strategické komodity a Ještě jejich jenom. výrobu, kdy Tady. se prostě ukázalo, že ten ekonomický model postavený na maximalizaci zisku má obrovská slabá místa. My jsme je poznali všichni na vlastní. Takže ona říká, model postavený na profitu a, získá, jakože, a zisku má obrovské díry. v tom, že v jeden Příklad? moment jsme neměli roušky, neměli jsme ochranné prostředky. My jsme neměli roušky z jiného důvodu, pro Jako, pardon, protože tohle, je tohle, jako fakt, že tohle jako hrozně důležité jako vysvětlit. Takže cena roušek na začátku covidu nestoupla kvůli tomu, že výroba byla přesunuta do Číny. Důvod, proč se stoupla výroba jako, jako cena roušek, je, protože jich bylo nedostatek. Jako, pokud je poptávka po rouškách obrovská a vyšší než to, kolik máme momentálně ty vyprodukovaných roušek, tak samozřejmě, že stoupnou ceny. Důvod, proč se přesunula výroba roušek do Číny, je proto, že tam je to levnější a jednodušší a rychlejší, aby potom výrobci mohli slevnit ty roušky. Jakože, I'm, I'm so sorry, jako, jakože tohle, tohle. Jako pokud někdo nesouhlasí s touhle ekonomickou analýzou a chce jako nerudovou, prosím, pojďme na debatu. Tohle, já, já, nechápu, jak by tohle někdo chtěl obhájit. Jako úplně, že, jako, že pokud někdo nesouhlasí, vyzývám. Jako... proč? Protože výrobci v, maxi... v touze maximalizovat zisk přesunuli tyto strategické komodity a jejich výrobu do Číny. A to vlastně znamená, že my jsme z toho našeho ekonomického modelu úplně vyhodili ven perspektivu bezpečnosti. Holy fuck! Ne, to je opačně! Ne, jako, sorry, ale, jako, sorry, sorry, jako, že, jako, já vím, že já mám pouze bakaláře, a ona má pouze magist, teda pouze profesora, ale toto je hrozná pičovina. To, jako, to je jako tvrdí, že země kulatá pomalu, jako fakt. Ty vyžíváš jen, k tam co nejdou vyhrát? Já vyzývám ke každý debatě, jako pokud by někdo chce, ale tohle je fakt hrozný, to se nena obhájit. To je vůbec, to, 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 je úplně jako, to je výrok, to je výrok, to je výrok úplně náhodný. Jo, protože ne, ne, že země je kulatá, že země není kulatá, jo, pardon. Pardon, to jsem se, to jsem se přeřekl. Děkuju Ondro za opravu, pardon. <laughs> to jsem se přeřekl, pardon, pardon. Nevychází z toho že ne, že se nejlépe vyrábělo v Číně, proto byli tam a Čína tam jich nechtěla dát. Jakože jako takto velmi zjednodušená jako velmi zjednodušená analýza toho, co se stalo, jo, že v Číně je mnohem levnější vyrábět roušky. Za prvé, protože tam existuje infrastruktura, vyrábí se to dlouhodobě. To znamená, že škálování výroby nějakých prostředků někdy, kde už ty továrny jsou postaveny, to znamená, že jako postavit ještě nějakých pár strojů někde, kde už ta várna existuje, je mnohem jednodušší než to, kde se to ještě nedělá. Proto se například, když se vyrábí roušky v milionech, tak je mnohem jednodušší to udělat v Číně a potom to převést někam jinam, než to udělat jinak. Důvod, proč stouply ceny, je proto, že se vyprodali. Jako roušky zmizely z míst a proto dávalo smysl s to, aby stouply ceny. Jakože jako, já se strašně omlouvám, že možná teď s ním jako namyšlený bakalářský student, který má vystudovanou ekonomii se čtyřma semestrama nebo co, a tady jako kecá nerudový jako profesorce. Já nechápu, jak tohle může někdo říct. To je jako kdyby přišel profesor fyziky a tvrdil, že země je plasatá. Já i úplně neironicky nechápu, jak tohle může tvrdit. A pokud si to někdo myslí a pokud někdo obhajuje, prosím, prosím, pomluvte si se mnou, já tomu nerozumím. Extrémní poptávka byla všude, tak samozřejmě, že byla obrovská poptávka, když to byla, byla jako fucking jako pandemie. Česká firma se nechávala vyrábět roušky v Číně, jinak to vůbec nechápou tu debatu. No ne, ona říká, že jediný důvod, proč stouply ceny, nebo aspoň já jsem to takhle pochopil, možná jsem to jako špatně pochopil, Ona říká, že důvod, proč stouply ceny, je, protože ti lidi jsou jako sobci, což možná jsou, možná nejsou, a přesunuli ty výrobky do Číny. Je to úplně opačně. Ona, ty lidi přesunuli výrobky do Číny, aby mohli potom zlevnit ty výrobní náklady, protože bylo nedostatek roušek v tom regionu. Jako, sorry, ale jako studentovi mi málem výrody skočili oči. Já taky vůbec nechápu. Daješ ještě raz ten segment. Jo, je, možný, je, je fakt možné, že jsem to špatně pochopil nevystihuje ten model, ke kterému bychom měli směřovat. Já si prostě myslím, že ten pojem je udržitelný růst. A my už ho vlastně zažíváme v praxi. Prvním velkým příkladem byl Covid. Kdy se Aha. prostě ukázalo, že ten ekonomický model postavený na maximalizaci zisku, má obrovská slabá místa. My jsme je poznali všichni na vlastní kůži v tom, že v jeden moment jsme neměli roušky, neměli jsme ochranné prostředky. Proč? Protože výrobci v, maxi v touze maximalizovat zisk přesunuli tyto strategické komodity a. Je... Ona doslova říká, ona, ona se ptá na otázku, ona se retoricky ptá na otázku. Proč jsme měli nedostatek roušek v první řadě? To, to ne, neřekla v první řadě, ale to je ta otázka, jo. Ona, ona se ptá. Počkat, tak ještě, jedno, ona se ptá. Proč? je nedostatek, proč bylo nedostatek roušek? Ještě jednou. ...má obrovská slabá místa, my jsme je poznali všichni na vlastní kůži v tom, že v jeden moment jsme neměli roušky, neměli jsme ochranné prostředky. V jeden moment jsme neměli roušky a ochranné prostředky. Proč? Proč? Takže já jenom prochodím pořadí slov. Proč jsme neměli dostatek roušek a ochranných prostředků? Protože výrobci v, maxi v touze maximalizovat zisk přesunuli tyto strategické komodity a jejich výrobu do Číny. Ne! Oni, to bylo tak, že důvod, proč tu nebylo jakože, jakože, proč, pro, důvod, proč tu nebylo dostatek těch roušek, je protože se vykupovali v obrovském množství, že poptávka po rouškách takhle stoupla, protože byla fucking pandemie a důvod, proč se přesunula jako by, proč se přesunula uh, prodej, proč se, proč se výroba roušek přesunula do Číny, je proto, že v Číně jsou levnější náklady na škálování to je jako, holy fuck že nikdy to nebylo tak více jak 10, jako, to je neuvěřitelný hele říká ženo no, Vyverka Lukáš píše. Hele říká, že nedostatek byl proto, že jsme kdysi dávno v minulosti přesunuli tu výrobu do Číny. Ne, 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 ona to neříká o v minulosti. Aha, počkej. Počkej, ještě no. Má obrovská slabá místa. My jsme je poznali všichni na vlastní kůži v tom, že v jeden moment jsme neměli roušky, neměli jsme ochranné prostředky. Proč? Protože výrobci v, v touze maximalizovat zisk přesunuli tyto strategické komodity a jejich výrobu do Číny. OK, dobrý. Tak, Veverka Lukáš to asi podle mě vysvětlil nejvíc. OK, dobrý, děkuji, jež Mario. Lukáši I love you so much, děkuji moc krát. OK, to, jak to popisuješ, ty dává smysl. Tak, Lukáš to to pochopil tak, a podle mě to je reálně OK, to, to je to, co dává asi smysl největší. Ona tvrdí, ne že li, firmy přesunuli výrobu roušek do Číny, protože v tu chvíli to tak bylo, ale protože, ale ona, ona říká, že. Lidi nebo firmy dřív přesouvaly roušky nebo výrobu roušek do Číny a když nastala pandemie, tak a teď to ona jako neřekla, teď to já vysvětluji za ní, a kvůli tomu, když Čína potom zavřela export roušek, protože Čína na začátku pandemie zakázala export roušek, tak v tu chvíli ona tvrdí, že je špatně, co se stalo, to znamená, že ona kritizuje ten minulý systém, ve kterým vlastně produkce roušek byla v Číně. To jsem se snažil vysvětlit doteraz. Aha, já, prepač, já jsem to asi nestihl tu zprávu. Jo, já se omlouvám, pokud se tohle někdo říkal předtím ještě. Nevychází z toho, že se nejležnější vyrábělo v Číně. Jo, aha, ok, ty jsi to ještě říkal předtím. Aha, já jsem se toho nevšiml, sorry. Ok, tak dva lidi v tomto chatu si tohle reálně uvědomili. Ok, dobrý, se frajery. Jo. ano, uh, je to o level méně retardovaný. <laughs> proč si třeba, ano, a teď jakoby, jenom aby bylo jasný, jo, jako, i ten samot, tak to, ok, dobrý, ok, uh, podle mě nejvíc dává smysl to se píše tady Bartoněk a to je, že to mi taky nenapadlo, dost zle to vysvětlila, ano, za to vysvětlila, ale díky bohu jsme to pochopili, děkuju Lukášovi, vy, velká, a ještě teda dalším lidem, kteří to vysvětlovali, jo, Dimfest, a um, i ten argument je sám o sobě chybný, protože ona vlastně říká, že ona vlastně říká, že odmítáme specializaci trhu. Ona vlastně říká, že je špatně, že výroba některých potřeb, nebo některých zdrojů, nebo některých statků by neměla být mezinárodní, takže například Číňani, nebo v Číně se vyrábí roušky a exportují do Česka, ale všechno by mělo být seběstačný. Takže ona říká, že každý jeden nezbytný zdroj nebo spotřeba, jako například roušky, tohle, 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 by mělo být vyráběný v Česku. To je hrozná pičovina, protože my jsme nevěděli doteraz, že například roušky jsou nezbytná potřeba pro lidi, protože jsme tady neměli dřív fucking jako pandemii, to je něco jako kdybych řekl, tady někdo mi si psal, a je, možná jsem si toho nevšiml, že třeba jako grafické karty, jo, měli jsme tu nedostatek grafických karet počas covidu, nebo v druhý půlce covidu, myslím, to bylo největší problém. A teď konce jako, jsou grafické karty nezbytný prostředek pro přežití? Technicky vzato ano, pro, protože představte, představte si, že by ze světa zmizely grafické karty. Kdyby ze světa jako, zmizely grafické karty, tak nám umřou miliony lidí. Jako čistě na to, že na grafických kartách řídíme jako valnou většinu jako počítačů a firem, jako nám by umřelo mnoho lidí. Jako fakt mnoho lidí. Takže technicky vzato jsou grafické karty fakt důležitou součástí tohoto života. A ty jako zkuste mi odargumentovat to, že Česká republika by měla vyrábět grafické karty jako paráda. Jako pojďme 100% výroby udělat takto. Ale možná jsem jako to mi nepřijde dobrý argument. A čau Hinzu. No really, máš některé položky, které jsou součástí státních rezerv a položky, které mají do toho spadat, by měly být co nejdostupnější pořešené. Já nevím, jak by to so chtěl konzistentně obhájit. Jako já chápu, že některé věci, jako například produkce vody a produkce jídla, jako třeba agrikultury, je mnohem víc, jako je intuitivnější obhajovat to, že ty věci jsou nezbytný pro život. Ale opět, jako, jako neříkej mi, že je, jako, že je ekonomicky reasonable, nebo že je ekonomicky obhajitelné tvrdit, že bychom měli přestat, co já vím, jako fucking podporovat, uh, sorry, vypadly mi slova, jako, že bychom měli přestat jako podporovat specializaci trhu mezinárodního v tom, že třeba někdo vyrábí jako v nějakým území se vyrábí, co já vím, suši a grafický počítače a na jiném území se vyrábí bavoráky a nějaká další řepka olejná, jo, jakože to se, to se velmi těžko obhajuje, protože tržní specializace vede k tržní, jako, k tomu, competitive advantage, no, to překládalo do češtiny, když tak nějaký ekonomie pomožte, vede k, k, k competitive advantage, to znamená, že se ti snižují ceny a dostupnost toho produktu. To je jako fakt, jako, to je, to by jako to bylo hodně, jako to, to by, co si ned... Komparativní výhoda, jo, děkuji. Jako, jakože, komparativní výhoda, já vím, že je až moc jako basic ekonomická teorie, ale a ono se to dá vyvrátit. Jako teorie ekonomických komparativy, nebo, jako, pardon, komparativní výhody se dá vyvrátit a vím, že třeba u nás na diskuzu jsme to hrozně dlouho řešili. A nebo teorie ekonomický specializace na mezinárodním trhu, ale na druhou stranu teda jako... OK, whatever. Jako, závěrem je, že jsem špatně pochopil její tvrzení o rouškách. Přiznávám, že to myslela asi jinak, vysvětlila už to špatně. Já děkuji lidem v mý komunitě, kteří to umí vysvětlit líp než já a ona. Jste super, miluju vás. A Veverka Lukáš, pokud někdy chceš přijít na stream a udělat nějakou pořádnou diskuzi, tak bych byl hrozně rád, protože se mi strašně líbí všechno, co píšeš do chatu. Do A to vlastně znamená, že my jsme z toho našeho ekonomického modelu úplně vyhodili ven perspektivu bezpečnosti. To stejné nás teď nachytalo při Ukrajině, třeba diverzifikace zdrojů. Už ten covid i, i válka na Ukrajině vede k tomu, že skutečně my ekonomicky... Ano, stejně si myslím, že trepe kraviny, ale trepe mnohem menší kraviny než předtím, jenom aby bylo jasno. Zažíváme něco, co, co se děje jednou za sto let, takovou tu změnu toho paradigmatu, změnu uvažování. A já pevně věřím, že ta válka na Ukrajině s nějakou uh, mírou pragmatismu ve vztahu k zelené politice, protože plyn mít nebudeme a zelenou tranzici prostě jsme chtěli dělat přes plyn, ale plyn. To jsme ha, že to prdy. budeme potřebovat o trochu díl, než jsme si mysleli. Ale že to je další, další element do toho ekonomického modelu, do toho modelu udržitelného růstu. A já jsem pevně přesvědčena, že skutečně ta společnost k němu prostě bude směřovat protože odráží se to už i ve firmních politikách, které, které vlastně dneska. Hinzu tady však, vlastně má pravdu, podle mě. Je, zisku, tomu. Ale jdou cestou takzvaného stakeholder kapitalismu, to znamená, že respektují jiné. Ale přijde mi to zvláštní, jako, je, nevím, možná je to. Jako, okay, tohle možná bude emocionální argument, ale já bych prostě jako nečekal, já bych prostě nečekal, že profesorka ekonomiky bude dělat tak, jako, tak banální, špatný analýzy, jako nevím. Um, jako já chápu, že to je. Já chápu, že ona se snaží jako apelovat na argument ekonomické soběstatnosti, což si to jako získává fakt hodně konzervativních voličů, respektive voličů, co jsou jako pro národní, ale to je prostě slabý. ...cíle, které vytváří veřejnost, než, než jen čistě maximalizace zisku. Děkuji, pane Fischerecovi, a udržitelnost. Já jsem vlastně udržitelný růst na růst. Já jsem, chtěl navázat na paní profesorku Nerudovou. Ona totiž zmínila roušky. To je výborný příklad toho, že v situaci, kdy byla ohrožena většina obyvatel České republiky, Vláda neuměla zabezpečit dostatečný počet yes, ochranných prostředků. Kritika státu. Jak to udělala, nakoupila letadla, často naprosto nevyhovujícího materiálu, které byly falzifikované certifikáty. Pokud ještě mimochodem, pokud dokáže Fischer, ještě teď jako říct, takový je to velice důležitý slovíčko, a to je ekonomická kalkulace nebo spíš spojení, spojení, že. že... Důvod, proč tenhle problém nastal, je problém ekonomické kalkulace, protože stát nemá jak určit, kdy nastává k nepotřebnému alokaci zdrojů. Já bych se, já, já slibuju, že na tomhle streamu se normálně udělám do kalhot. Já to slibuju. Zaplavili jsme s nimi vlastně jednotný trh Evropské unie a ty často nepoužitelné ochranné prostředky jsou dodnes ve skladech. Vláda tehdy mohla dělat něco jiného a neudělala to, já to chci připomenout. My jsme to hodně tlačili v Senátu. A to apelovat na výrobce a dát jim možnost, aby vybudovali ty schopnosti a ty kapacity u nás. U nás jsme velmocí z hlediska nanomateriálů, textilů. Byla celá řada investorů, kteří do toho začali dávat prostředky v naději, že to vláda od nich objedná a ona to neobjednala. Tohle je velký selhání nejenom teoretické ekonomie, ekonomie, ale také praktického výkonu, kdy vláda, která má za úkol chránit občany, vlastně nedokázala reagovat včas odpovídajícím způsobem a ty kapacity u nás nevybudovala. A tím, že se to může zopakovat v různých dalších krizích, energetickou nevím, je, měli bychom být velmi obezřetní, abychom záviseli na nějaké cizí moci, která si nás velmi ráda podřídí, ať už plynem nebo dodávkami nejrůznějšího materiálu, který potřebujeme z bezpečnostního důvodu. A proto se mi zdá, že ta otázka růstu nebo nerůstu je potřeba, abychom ji také vnímali z hlediska bezpečnosti protože bychom si mohli vlastně probudit ve světě, ve kterém klíče od našeho domu, nebo od našich nemocnic, nebo našeho zdraví drží v ruce někdo, kdo to s námi opravdu nemyslí dobře. Mám na mysli Čínu nebo Rusko. No nejspíš ne. Um, jo? Neudělal jsem se, ale nebyla to špatná odpověď. Když se mluví o nerůstu, tak uh, téma, které v tom vlastně strašně habluje, uh, tak je vlastně ta situace těch lidí, kteří doma, uh, co se týče rodinných financí a vůbec možností a příležitosti, by teda růst potřebovali. Uh, Čau, Václav, je? se se k tématu, které je vlastně strašně důležité, co se týče vlastně soudržnosti té, celé té společnosti. O té jste konec konců všichni mluvili na začátku, až jsem měl pocit, že tady stojí jedna osoba, která má pět částí. Uh, to, co ve společnosti dělá problém, je, když se příliš, když se příliš roz, rozletne chudoba. Um, jsme, u, jsme, u, kvízové otázky, Fair. která uvede tento blok, opět vaše oblíbená disciplína, a to je, kolik lidí v Česku je podle vás ohroženo příjmovou chudobou v tuto chvíli? 000. Tak jakože, obvěř to středu víte, ale jako tohle, tohle, kdyby on nevěděl, tak by to bylo fakt jako jak si vidět. Prosím, mikrofon, mikrofon. Ještě. Asi 16% nově, to znamená, že 10 milionů obyvatel. Je to zřejmé. Je to velký, velká dynamika, šlo to ze 7% na 10, na 12, teď je to 16%. Vš Vš pokud teď konce, jako pokud Karel Jenček vezme mikrofon a řekne, já si myslím, že to je 21, já se poseru do kalhot. Všichni kývete, takže to všichni víte, takže máte všichni bout asi já, se, já, jsem říkal přes milion. Já Mě jsem <laughs> Pane, <jsem> <laughs> Máte, máte bod. Máte bod? Jo, je to milion až milion tisíc, oni ty počty jsou různé. Což je, řekněme, dost. Jo. Na tom se asi taky teda zhodneme, to je další bod. Tak já se který... říkal první víc jak milion, ale dobře. Zase bod, který vlastně každý, ten nemá cenu, to není jak zvýšení platu, ten smysl má, že Tak. Bez uh... No, ale bychom... Bestý, co si to právě řekl? Ok, já se omlouvám, ale právě jako týpek podle mě jako popřel existenci inflace, ale tak mimo. To zvyšování platu, tak to se taky nedělá úplně jako, že se zvyšuje všem stejně správně. Tak, to jsme Ty, uh, trošku přeskočili na začátek, Moderátor trošku jako plásl dobrou pičovinu, ale nevadí, a, stane se. So. Jinak je ten moderátor fakt a super. A máme ještě jednu dobrou kvízovou otázku, tak dáme teď, protože pak už to bude. předtím jsme ji přeskočili a teďka je to zase takovým oslým ústem. A Vyverka Lukáš, hele, dobrá otázka, pokud se nepletu, tak pokud se nepletu, tak v tom počítání jsou pouze lidi v produktivním věku. Ale vlastně si nejsem, ale to je jenom odhad. To je jenom odhad, že mě by jako logicky dávalo smysl, aby, se, jako aby ty čísla byly pouze tyhle, sty, ale OK, fair enough, chápu. E, pokud to někdo víte, tak by to bylo fajn. Oddivý. Protože ale... ona ta chudoba totiž ještě, ještě se strukturuje různě. Jo, není chudoba a, jako chudoba, každá sociální skupina ji prožívá jinak. Zajebeme si. Pardon. Pardon. Uh, Za prvé, pardon, já jsem právě poslal špatný link tady v chatu na uh, Eritasy, pardon, moje chyba, já jsem špatný link poslal. Uh, počkat, uh, tady je link na tu debatu, kdyby nahoru někdo chtěl. Uh, tady, jo, pardon, moje chyba. A za druhé, velmi děkuji za Prime Subscription od Ondry 01, jo. Pokud máte Amazon Prime, tak můžete dávat subscription zadarmo a já dostanu peníze. Je to super. Po piči, free market funguje. Dobrý, to je všechno, co jsem chtěl říct. Tak, dám radši Čekimu? Ne! Čeky má na piču mikrofon. Nebo tak to, Čeky má stejný mikrofon, ale zní to úplně na hovno, protože Čeky neumí mluvit do mikrofonu jako normálně. Řekl tím a omylem se mutnul, protože má špatně nastavený mikrofon a na pravým tlačítkem pič. Ok, to bylo trapný. No. Pardon, ale víte, mám... co myslím. Jako, chápete ten argument. Uh, a to je vlastně dobře, protože Koli... my se ptáme na situaci. Či... A mimochodem, to jsem jenom chtěl říct jako možná mým divákům, jako který mě mají jako rádi. Nejen tady check lidi. Uh, psal mi a teď, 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 nevím, jestli to můžu vlastně říkat. Teď nevím, jestli to vlastně můžu říct, jo. Já si to můžu říct. Ok, dejme tomu, dejme, tak to. Ahoj, Čeklaude, pokud... <laughs> jo, pár... já jenom dokončím myšlenku a potom to řeknu. Ahoj, Čeklaude, pokud náhodou se k tobě dostane tenhle ten jako... Uh, tyhle informace, tak jako dopředu říkám, že jsem fakt váhal. Já jsem reálně váhal, jestli to říkat nebo ne. Takže pokud je to nějaký tajemství, tak se strašně omlouvám, že jsem ho prokecnul. Ale teď ho řeknu, kředopádně. Um, napsal mi uh, jeden z hlavních edit, uh, těch moderátorů Checklouda, Bahomar, že Checkloud se mnou chtěl natáčet nějaký video nebo nějakou reakci na prezidentský volby a ve vš nebo, ne. Nějaký, prostě nějaký volby, nevím, jestli byly prezidentský a nebo nějaký jiný. Ne, možná ty kraj, krajské jak byly. Komunální, sorry. Tak každopádně, jako, prostě myšlenka je, že, jenom jsem chtěl jako říct, že jako nevím, jak to bude tento rok a nevím, jak to bude, nevím, jak to bude s, ve všeobecnosti s uh, prezidentskýma volbama, ale bylo by jako hrozně cool. Jako bylo by fakt, fakt cool, kdyby se mi podařilo prostě jako s Čekým natočit nějaký jako fajn tohle jako videjko nebo nějakou reakci na prostě ve všeobecnosti na prezidentské volby. Tak jenom jako fun fact. Uh, jo a zároveň přesvědčím Čeky kapu, to je bude fajn. Ah, Tom Hroch, gifted, gifted, gifted tier one sub to Philip, Fifili no, děkuji pěkně a Fifili no, jsem rád, že si poděkoval, jinak by to bylo jako velký průser. Takže, hej my tě ale nemáme rádi, Ježíš Maria, jen neplánuješ, naplňuješ naši touhu po cringe politickém kontentu PS a mega myslí nechoj do debaty <laughs> o tom, že ti půlka kůře, můžu My se ptáme na situaci s žen, kolik procent průměrného platu muže dostávají ženy v České republice? Dostávají asi o 20% méně než. Ještě no, co byla ta otázka? Já jsem nějak zařekl, sorry. Já jsem nějak neposlouchal. <rý> uh, a to kol... je vlastně dobře, protože kolik... my se ptáme na situaci žen. My se ptáme na situaci žen, kolik procent průměrného... O oh, můj bože, já jsem... Ježiš, Mali, děkuji za otázku v chatu. Já jsem úplně málem zapomněl, že já musím odepsat na fucking mail ohledně merchu. Já jsem na to už tři dny neodpověděl. Merch. Všechno to píšu velkými poznámkami, abych na, po konci streamu na to nezapomněl odpovědět. Holy fuck, pardon. Po platu muže dostávají ženy v České republice. Stávě se o 20% méně než muži. Tyvo to nemůže být 20%. Světově to je 23,4%, myslím. Ne, v Americe je to 23,4%, takže to musí být v Česku rozmiň. o 20% méně než muži. Tak. Tak, my... 79%. Jakože, prosím. Víte co? Já se s chatem tady sadím, já, já nevím, jako kdokoliv chce přijmout tuhle dávku, nemusíte, já vsázím pět gifted subů, že to je špatný číslo, there is no fucking way, že v Česku je to 72%, jako to musí být nějaká chybný výpočet, to nemůže být 79%, jak bere špatně číslo, je tam nějaká prostě nějaká statistická chyba. Protože že, že třeba jako nevím, že třeba ne, nezapočítali, pří, příklad jo, že třeba nezapočítali, nezapočítali, co já vím, třeba jako diskriminaci v této oblasti, nebo v tamté oblasti, jo, jakože. Ok, 21% neřekl to jedneček, je zajímavý, ale stejně nepiju. 100 minus 79 je 21, já, vím, je vtipný, ale... OK, jakože nevím, jestli to teď jako dohledáme, ale jako, jako já jsem jako ochoten teďkon sadit 5 gifted subů na toto číslo. Jako já jsem. Počkej, já to, ne, ne počkej, já to normálně vygooglím, holy fuck, na toto to musí být jako nějaký výsledek. Počkat, tohle si vygooglíme. Um, OECD, uh, OECD, uh, gender, pay gap, pay gap statistics. Ok, na to musí být odpověď. Tom Hroch, děkuji velmi pěkně za gifted sub Hinzovi. O, oh, Hinzu, po dlouhý době si dostal, ty jo. Pak já vlastně musím update. Protože kolik mám vlastně těch? Kolik mám gifted subů? Nebo kolik mám subů za tento stream? Tři, čtyři, čtyři, pět. Fuha, jsme v půlce normálně. Tak jenom že jako chci říct, že jsme v půlce toho, v půlce Daily Goalu, deseti gifted subů. Teda, gi deseti subů ve všeobecnosti. Tak, počkat. OECD, uh, Gender Pay, Statistics. Uh, to mi neříkte, že v Česku je fucking 27,9%, to bych se jako velmi divil. Perspectives, Charts, uh, Highlighted Countries. Jak se to tady mění? A tady to není napsaný, whatever. Puh, kolik je kiter tohle rok? Difference between median full-time earning of men and women as percent of median earning of men, as percent of median. Okay, fair enough. Česko. Czech Republic 15.6%. But okay. podle by the Podle statistics, statistiky the statistics, it's a fucking. What? By the other statistic, it's 85. Nebo 84.4%. That's a weird fucking A okay, když jsme jako úplně mimo. Statistika, a počkej tady, Libor, děkuji velmi pěkně za ten zdroj. The gender pay gap in Europe. Uh, ticho. Today, International Women's Day 2018, the gender pay gap is still... Poškejte, to, poškejte, čo se právě stalo? Přitom mi neříkejte, že ze stejného roku, protože to je 2018, tohle říká jiný číslo, to je 21%. Tak tady je nějaká, nějaká chyba, jako ne, ne chyba výpočtu, ale jiná definice to musí být, jako, že, že, pokud jako dvě jiný čísla, tady je to OECD, tohle je OECD spočítaný, a tohle je statistika.com, což je méně relevantní, ale stále. Tohle obojí je medián, že jo? Tak obojí, obojí je přece medián, ne? To mi neříkejte, že jedno počítá s médií, jakože že válná, ví, tak to jenom, aby bylo jasné, jako ve si vždy počítají tyhle věci v medianu. Jako já bych byl fakt udivený, kdyby nějaká jako expertní agentura to počítala v, jakože v průměru a ne v medianu. To by bylo jako hodně divný. Unadjusted je kom, komlet, okay, nechápu. Počkat, takže Česká republika má 21,8% to že to, co oni říkají, ale počkat, ne, to, to, se dá, to se musíte dát vygooglit, prostě, fakt, že OECD dělá nejlepší statistiky na toto téma, gender pay gap, pay gap percentage, uh, 2021, dejme tomu, ne, protože 2020 ještě nebudou data. Earnings and wages. Jak se dá tohle kurve... Ještě mě je tak zle z toho normálně. Normálně nasranej, ty jo. The economic cases, social norms, public policies. Ok, to jsou jenom, to jsou roda, to, to mě asi nezajímá. Ne, ne Gross earnings. To nebude median, median bude s těch 16%, že to za nejvyšší pozici muži ženský nejsou. Jako, tak to, jako technicky vzato v tak velkým vzorku, v tak velkým vzorku populace, by neměl být zase tak velký rozdíl mezi mediánem a jako průměrem. O, oh, Tom Hroch 9, další gifted sub, holy shit. A Ondro, poděkuji, doufám, že poděkuješ ti, Zlej Ondra. Tfu, zlej Ondra. Pokud nepoděkuje teda. Pokud poděkuje, tak dobrý Ondra. Hodný Ondra. hodný. Tak, uh, gender pay gaps statistika. To je 2020. Česko. Expense statistics. Čekia. 12, jako, jako, že to jsou nějaký divný čísla tohle. OK, dobře, tak necháme tu sásku na potom, prostě jsem jako... Prostě, řek, dejme tomu, že to nevypo... To je jedno. Prostě jakože víte se, že jako když dám gender pay gap pay gap um, USA tak mi jako hned vyskočí kolik? 70 co procent. Uh, kolik mi vysvětlíte procento? Is around 80%. Já like, adjust it obviously. 80%, přemýšlím. Můžete být oboje, jo, jako obviously, můžete být oboje, no shit. Uh, já uh, Ondru spíš ignoruju, ale v tomto má pravdu. OK, whatever, tak OK, nevím, nevím přesně, kde je tam chyba. OK, to je jedno, nebudu vás tady nudit s nějakými vypočtama, prostě důležitá věc je, že pokračujeme v debatě. Let's go! Paní Nerudová, pan Středu, taky? Tak, taky. Jste si to myslel? Takže zase, zase všichni, dobře, tak my musíme ještě potom, my potom máme... Prosím, ještě mikrofon. Jenom bych chtěla říct, že nepadlo v průměru, ne to v průměru 21%, protože to se dál rozpadá, ono se to výrazně liší v biznesu, ve státní zprávě a ještě podle pozici. Jo? Takže to číslo 21 je Jo, jo. Pak průměrně, průměrně. A ještě, to a ještě, a ještě se to výrazně mění podle věku. Já jsem řekl 80. <laughs> a to, to je zásadní, ale teď co s tím? Teda? Tak. Co tak. s tím? A mají maj se o to zasadit uh, ženy nebo muži, o tu, o tu změnu, prosím, pardon. OK, neironicky, tohle je tak dobrý debatní téma. Holy fuck. A teď nemyslím debatní téma jako na debatní deník, ale jako debatní téma na, do debatní soutěže. Že tohle je neironicky jako, že jedno z, jako, že, jako, prostě, jako, to je fakt dobrý jako debatní téma do akademické debaty. Jako, ano, jednoduchá opověď je všichni, ale jako, kdo víc, jo, jako, že za, za předpokladu, že máme omezený zdroje, jako časový. To je fakt, to je fakt dobrá otázka, jo. To, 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 mm, to je hustý. To, to, jsem třeba nečekal moderátorky. Nejde jenom o muže a o ženy, to musí udělat všichni. Já už jsem navrhoval dvě poměrně jednoduchá opatření, které se týkají e, zákonníku práce, poměrně jednoduchá. A připomenu pro ty z vás, co jste tady o kousek starší, tak když jsme my muži rukovali na vojnu, tak jsme po návratu z vojny měli garantováno stejné pracovní místo, jako jsme opouštěli, když jsme na tu vojnu šli. To se děje pouze v případě žen, se to děje pouze v případě mateřské dovolené, ale když jde na rodičovskou a teď bez ohledu na to, zda muž nebo žena, tak už nemůže nastoupit na stejné místo, jak je vykonával, než šel, ale pouze na to, které v pracovní smlouvě, což může být zásadní rozdíl. A druhá věc, takže první náprava, poměrně rychlá, a druhá náprava, když jste na mateřské, protože na rodičovské dovolené, opětovně jedno, zda je to ten či onen z rodičů, tak nemá garantováno až se vrátí do toho pracovního procesu, že mu automatem budou valorizovat jeho mzdu. A to ani obrovité firmy. A když jsem s nimi o tom mluvil, říkají, nás to nikdy nenapadlo. Říkají, no ale tak způsobujete ten gap, který tady vzniká. A ten je fatální. Ten právě uh, se zejména u žen projevuje tak, že v tom nejproduktivnějším věku, řekněme od nějakých 25-30 let až do 45, dochází k velmi vážnému disharmonii a potom se vrátí až ten průměrný výdělek na stejnou úroveň jako u mužů až době těsně před důchodovém věku. A jde to prostě udělat, stačí jenom, Já si nejsem jistil, jestli říká ty největší sračky, který jsem kdy v životě slyšel, anebo jsem jsem fakt unavený a ne, neposlouchám ho dobře. Já se omlouvám, já tenhle segment chci pušit ještě jenom, mě fakt zajímá, co je, jako říká. Sorry, mě to fakt zajímá, actually. Já se to výrazně mění podle věku. Já jsem řekl 80. Jo, je možné, že já jsem to špatně pochopil, je možný, ale mě, mě, jako, z toho, co jsem pochopil, tak mi to přišlo jako úplná píčovina. To, to je zásadní, ale teď co s tím. Teda? Tak, co tak. S tím? A mají maj se o to zasadit uh, ženy nebo muži o tu, o tu změnu, prosím, pane Středu? To nejde jenom o muže a o ženy, to musí udělat všichni. Já už jsem navrhoval dvě poměrně jednoduchá opatření, které se týkají uh, zákonníku práce, poměrně jednoduchá. A připomenu, pro ty z vás, to jste tady o kousek starší, tak když jsme my muži rukovali na vojnu, tak jsme po návratu z vojny měli garantováno stejné pracovní místo, jako jsme opouštěli, když jsme na tu vojnu šli. To se děje pouze v případě žen, se to děje pouze v případě mateřské dovolené, ale když jde na rodičovskou a teď bez ohledu na to, zda muž nebo žena, tak už nemůže nastoupit na stejné místo, jaké vykonával než šel, ale pouze na to, které je v pracovní smlouvě, což může být. Takže on říká, že v dnešním jako práce, tak to, já, já za práce ve všeobecnosti odsuzuju, protože jsem libertarian, ale to není Ta důležitá věc je tedy, on říká, jo, mluví moc rychle, že tam mám puštěný na 1.25, takže to je jako pozor, není jeho chyba. Um, takže On říká, že v zákonníku práce je dneska nastavený to, že já pokud jsem žena a chci se vrátit zpátky, tak můžu, mám pouze nárok na stejnou pracovní pozici, jako je definována smlouvě a alternativně, teda on navrhuje co? On teda navrhuje, že... Já tomu nerozumím. On teda, poškej, on říká teda, že, že pokud se ta pozice přemenuje... Já ji porovnával materskou, aha, ok, ok, tak jsem to asi nepochopil. Jo, takže on říká, že rodičovská to má těžší než materská? Ne, protože v českém zákonníku jsem skoro... Fakt? Protože neříkejte mi, že v českém zákonníku je rozdíl, jako, nebo říkejte mi to klidně, ale v českém zákonníku rozdíl mezi materskou a rodičovskou dovolenou? To bylo hrozně divný, teda... Ještě jenom to pustit. Já tam jako... Já vám, já vám vysvětlím, já vám vysvětlím, ano je, můžeš mi klidně hodit link, to by bylo fakt super, protože to by bylo mnohem jednodušší jako ušetření práce, jako dohledávat to. Ano a je to podstatné, ok, tak dobře, tak když už to říká více lidí, tak já se to zčeknu. A na rozdíl od to neudělám prostě tak, že když mi to někdo říká v chatu, tak je to pravda, ale jako přečekneme si to. Uh, takže, rozdíl mezi mateřskou a rodičovskou dovolenou. Ok, zřejmě tu je nějaký. Mateřská dovolená trvá 28 týdnů. Po tu dobu žena dostává peněžnou v moc, bla, bla, bla. Rodičovská dovolená navazuje na mateřskou dovolenou a trvá až 4 roky. Takže, OK. Takže mateřská pozice Jestli tomu rozumím správně A ty mě klidně opravte, protože to, jak vidíte Tak jsem tomu nerozuměl předtím Materská dovolená je hned po porodu To znamená 28 A nebo může být i před porodem Takže Já nastupuji na materskou dovolenou A 28 týdnů, neboli kolik je to měsíců 28 děleno 4 je 8, 7, a, Ale trošku míň, protože to je za 4,5 Takže něco kolem 6 Takže 6 měsíců ano, takže 6 měsíců po porodu je i před chvílí asi měsíc, dva. Ok, takže plus, minus, jako před, část, těsně před porodem a potom jako hlavně teda po porodu, pár měsíců, jakožto žena, jsem na mateřský dovolený. To znamená, a teďkonce jako Prosím, prosím, jako prosím, prosím, jako normálně pište ano, ne, jako jestli to chápu správně, já budu jako výrokovou logiku pokračovat. To znamená, že podle téhle věty, nebo podle těchto věd, to znamená, že já mám nucený nárok, jo, to znamená, že já mám nucený nárok jako matka, pokud porodím dítě, že 28 dní, teda 28 týdnů, nejít do práce a dostává za to placenou, jako placenou dovolenou. A pokud to odmítnu, tak potom co? Pokud například chci nastoupit do práce týden po týden. Pokud se, pokud se matka a chci nastoupit týden po narození dětí. Neptejte se, proč by to někdo dělal, pokud to chce. Co by se potom stalo? Jakože ono se dá vygooglit, ale nevím, jestli mi to podaří. Co se stane, pokud matka odmítne nárok na mateřskou dovolenou? Můžeš, tak jde. To není co řešit, řeší komouš, ty Maria, tak porušuješ zákony pro tvé dobro, ok, okay vidím, že různí lidi píšou různé věci, odmítu ti mateřské dovolené, peníze.cz, nejlepší zdroj, který můžu najít v tuhle chvíli. Uh, pokud nebudete čerpat peněžní pomoc v mateřství, nebudete si moci zvolit varianty čerpací rodičovského příspěvku, stačí by pro vás... Okay, to je důležitý, to je prostě nějaká pičovina. Peněžní pomoc... O jaké nemocné pojištění, to je něco úplně jiného. Navrat do práce po mateřské... Ok, tohle asi nezjistíme teď konc. Jo, sorry, mě dělá hrozný problém, mě dělá hrozný problém důvěřovat tomu, co všechno je napsaný v chatu, protože lidi si kontradikují a potom úplně nechci dopadnout jako čekal, který si přečte jednu věc v četu a potom už ví, že je to správně. Nic proti čeky, mu mám rád čeky, ho, ale jenom jako dělá to často. Ok, jdeme dál. Prostě každopádně jenom mě to udivilo. I v tom bordelu na webu, ok, jako, jako že, tak to, to, že je bordel v českých zákonech, je samozřejmě pravda, to podle mě nikdo argumentovat nebude, tak já prostě, takto, nehledě na to, Zda mám nebo nemám pocit, že, ne, jako, že, že, že středu a říká divné věci, tak. tak prostě počítit dnes s že má pravdu. takže A, prostě, a mají maj se o to zasadit uh, ženy nebo muži, o tu, o tu změnu, prosím, pane středu? To nejde jenom o muže a o ženy, to musí udělat všichni. Já už jsem navrhoval dvě poměrně jednoduchá opatření, které se týkají uh, zákonníku práce, poměrně jednoduchá. A připomenu, pro ty z vás, jste tady o kousek starší, tak když jsme my muži rukovali na vojnu, tak... Já jsem student práva, zkoušku práva sociálního bezpečení jsem dělal před půl rokem, už si nepamatuju vše, ale něco málo o tom vím, klidně to zopak, počkej, takže budu se koukat od tebe v chatu. Ano, můžeš, počkej, zprávy jenom od tebe, jo, v chatu se koukám poslední dobu. Ano, si napsal, potom si napsal, kousek před porodem, tuším maximálně 8 týdnů po porodu, max do 28 týdnů, a, a, a. A, toto je dávka, kterou ti dává stát a ty o ní musíš zažádat, takže technicky to, počkej. Ne, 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 ne bro, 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 já jsem špatně sformuloval tu otázku. Tam nejde o to, že ti to dává stát. Tam jde o to, že já mám na to nárok. Já ani nevím, co je ta otázka. OK, teď mě prostě hitlo ADHD, že jsem unavený po 7 hodinách streamování. Pojďme prostě dál. A pokud někomu z vás přijde, že to, co říká středula, tady nedává smysl, tak se na to zeptejte někoho jiného než mě, protože já jsem reálně zmatený z toho. Tak jsme po návratu z vojny měli garantováno stejné pracovní místo, lá, jako lá, jsme opouštěli, když jsme na tu vojnu šli. To Níčemu se nerozumí, že v případě to. žen se to děje pouze v případě mateřské dovolené, ale když jde na rodičovskou, a teď bez ohledu na to, zda muž nebo žena, tak už nemůže nastoupit na stejné místo, jaké vykonával než šel, ale pouze na to, které v pracovní smlouvě, což může být zásadní rozdíl. A druhá věc, takže první náprava, poměrně rychlá, a druhá náprava když jste na mateřské, potažmo na rodičovské dovolené, opětovně jedno, zda je to ten či onen z rodičů, tak nemá garantováno, až se vrátí do toho pracovního procesu, že mu automatem budou valorizovat jeho mzdu. A to ani obrovité firmy. A když jsem s nimi o tom mluvil, říkají, nás to nikdy nenapadlo. Říkají, no ale tak způsobujete ten gap, který tady vzniká. A ten je fatální. Jakože, ten... jako, okay, nehledě na to, jestli... Pardon. Nehledě na to, jestli souhlasím nebo, nebo, jestli dává nebo nedává smysl to, co říká, tohle mi přijde jako, jakože argument, že tohle se těžko obhajuje. Jakože ten, to jsme řešili s Ondrou Polem včera, prostě, že ten gap vzniká především kvůli tomu, ten gap především vzniká kvůli tomu, že to je prostě nucený nárok. Jako sorry. A tohle jako, fů, to nevím, jak by Právě, ne, nebudu do toho více zabrušovat, je to V nejproduktivnějším věku, řekněme od nějakých 25-30 let až do 45, dochází k velmi vážnému disharmonii a potom se vrátí až ten průměrný... Ano, MLV1, já to chápu úplně identicky jako ty. Jo, jako ty jeho výroky, jak já rozumím, je přesně to, co je tady v chatu, to znamená, že já to chápem tak, že chce, ženám, že, že chce vnucovat ženám, že jim firma musí držet pracovné město celé těch 4 roky, či kolik rodičovských dovolených, já tomu též rozumím identicky. Je možný, protože jak jste si všimli, já vůbec nechápu, o čem teď se tady bavíme, nebo nechápu ty legislativní opatření. Ale uh, jak já tomu rozumím, tak on vlastně říká, že rodičovská dovolená a její nárok má být ještě upř jako, up jako víc legislativně upřesněn, což potom jako bude způsobovat brutální gap v platech. Jakože obvěsli, že na rodičovskou může i muž, díky Bohu, ale jako statisticky v České republice. Na rodičskou dovolenou chodí častěji ženy, což potom statisticky bude způsobovat to, že ženy dostávají nižší platy než muži, kvůli tomu, jak to funguje. Jo, on se prostě zvyšovat náklady na staně zaměstnavatele. Jako, já tomu rozumím, ale potom se to projeví v platech. Jako, to jsem, jako, pokud někdo navrhuje centrální plán, skrz centrální plánování nebo skrze jako stát, navrhuje zvýšení nákladů pro toho, tak to musí projevit v platech. Samozřejmě, okay, dobře, vidělek, tak se chápem, dobře, na stejnou úroveň jako u mužů až v době těsně před důchodovém věku. Opět, pokud já se omlouvám, že nestíhám zareagovat na všechny zprávy, ale já prostě jako časově a prostě kapacitě nestíhám, pokud chcete, tak můžete dát donate a já vám to potom na to zareaguju, ale omlouvám se, nestíhám. A jde to prostě udělat, stačí jenom, <sík> aby společnost chtěla, to není ani na mužích, ani na ženách, to je na tady zákonodárcích, aby to udělali. Jednoduchým pozměňovacím návrhem Zákonníku práce je to vyřešeno. Díky. S váma ten čas letí, já mám pocit, jak kdyby uplynulo pět let. Můžu ještě e... já reagovat. K ale krátce, už musíme taky... Když jsem ta žena, tak bych možná reagovala, jestli dovolíte. Uh, jako, aby to nebylo od nás, nás o by se nás někdo ptal. A já mám praktickou zkušenost, protože my jsme byli jako univerzita... Jakože, I'm sorry, ale jak ta paní chce konzistentně říkat, že není feministka a zároveň ze sebe vyplodit toto, já nechápu. První veřejná instituce, která udělala gendrový audit a právě jsme řešili rovné odměňování mužů a žen. Na konci jsme dostali takzvaný HR Award, což já je, tři, je, že to je to a jako první česká univerzita jsme dostali certifikát od Evropské komise, že nikoho nediskriminujeme a že vytváříme rovné přežitosti. Je strašně důležité mluvit s lidmi a vysvětlovat, jakým způsobem mají odměňovat zaměstnance. My jsme přišli na to, že ty nevysvětlitelné rozdíly ve mzdách na různé v různých pozicích. A přesto všechno, že veřejné instituce mají tabulkové mzdy, tak přesto všechno mají rozdíly ve mzdách, protože mají taky část nenárokové mzdy, takzvané odměny. A jsou z velké části kvůli tomu, ne že by někdo chtěl úmyslně ženy diskriminovat, ale že bohužel při tom odměňování ti vedoucí pracovníci jsou pořád uh, staženi takovými těmi stereotypy mm -hmm. z toho, že ten muž je ten, který vydělává, tak přece když se rozdělují ty odměny, on živí tu rodinu mm -hmm. a pracuje úplně stejně jako žena, tak by měl dostat vyšší odměnu. U nás to, na univerzitě. To jsem se ptala, no to téma zvednout ženy nebo muži. Uh, já musím... Jenom jako poukážu, že 100% z toho, co říká, na 100% souhlasím. U toho středu tam je prostě obrovský problém to řešení, ale tady je to velmi, velmi dobře, že to popisuje tady. Jakože 100% toho, co právě řekla, souhlasím. Říká, že u nás na univerzitě skutečně stačilo o tomto hovořit a vysvětlovat, že to přece. Yes! Ano! Nepotřebujeme fucking stát, stačí o to. Víš, že je milu, je tu paní miluji, jenom ani jako. Oh tak není, že to je starý model, že to dneska... No už a ona že, ona, že není feministka, jakože jako, holy dobře, fuck, jasně, tak si že dobře, je, ona nám no, o tom dobře, lže. ...opakuju, že to nebylo úmyslné diskriminování, to bylo pouze lpění na těchto starých stereotypech, které... Jakože do budoucna jenom, aby bylo jasno, jo, jakože tohle, jako, tahle debata, co mi dokázala, je, že Nerudová je na 100% feministka, ale bojí se to říkat, jako na 100%. se roky vlastně ve společnosti vykládaly a bylo strašně důležité to téma otevřít nekonfliktně, mluvit o tom a nám se podařilo za rok velmi výrazně ty gapy na některých pozicích, jenom díky tady tomuto, že jsme na to upozornili, hovořili jsme o tom, vysvětlovali, snížit. Takže když se chce, tak to jde. Ještě pan Hilšer se no, na pro mikrofon. Úplně rychle, protože ještě jo, tak, tady... dobře, tak úplně uh, rychle. myslím, že je důležité, já nebudu mluvit o ženách, protože nechci konkurovat s tímhle tím odborným jako vlastně vledům, to, to, na to nestačím, ale myslím, že je důležité uh, také se zabývat exekuční epidemí. myslím, že je velmi podstatná věc a krátce řeknu, okay. že mě velmi trápí to, že to v obchodu s chodobou zapojen, byla zapojena celá řada politiků a mohli bychom vys vysledovat, co Nikoho nenutí věc, jim, myslím, že není. měl jasně ukazovat na to, kde se tyto věci dějí, kde jsou i ti různí aktéři toho, kteří jsou v tom zapojení a prostě rozkrývat ty věci tak, jak jsou. Tak to byla poměrně silná tečka za moderovanou částí debaty a není. Uh, nechme slovo divákům, divačkám a taky voličům a voličkám. A my se ještě na závěr potom vrátíme ještě k pár otázkám, protože ještě uvidíme, jak, no, jak okay, tak já, já mám prostě takovou rychlou otázku, jakože Čet, zajímá vás reakce, nebo i víte, co uděláme, to takto. Um, takže, diváci se na YouTube. děkuju vám velmi pěkně, že jste sledovali celou tuhle reakci. Už je to tři hodiny, co natáčím tohle video, možná to trošku sestříhám, ale každopádně bude toho aspoň dvě a půl hodinový záznam. Jsem rád, že z nějakého důvodu sledujete moje reakce na tyhle ty politické obsahy, že ve všeobecnosti se zajímáte o politický dění. Já pokračuju s live streamováním, ne, se streamováním a ve všeobecnosti reagováním na tyhle ty otázky od diváků. Uh, a tuhle část reakce můžete najít na mém Patreonu, takže pokud náhodou chcete podpořit můj kanál, tak je to patreon.com. Ale děkuji, že jste slyšeli tohle video, dejte like, odběr a mějte se všichni krásně, žužově a volte správně. Čau, tady tým z minulosti, respektive tým, který přednahrával tuto reklamu do tohoto videa a rád bych vám oznámil, že existuje možnost mě podpořit na Patreonu. Jak mnozí asi víte, na YouTube se velmi těžko vydělávají peníze, pokud vaše videa nemají desítky tisíc nebo stovky tisíc lednutí, což moje videa o politice a vzdělávání a argumentace nikoho nezajímají. Proto musím spolehat na věci jako vaši dobrovolnou pomoc, takže bych vám rád poskytnul možnost přes Patreon. Na mém Patreonu můžete najít několik týrů a pokud jste už je sledovali dřív nebo víte o tom už další dobu, tak si všimněte, že jsem to kompletně předělal. Prokud mě podporujete na týru Junior, Dorostenci nebo cokoliv výš, tak hlavní výhoda, kterou poskytuju, jsou exkluzivní videa každý jeden měsíc. To není tak, že haha, najdete tu videa a to je všechno. Každý měsíc dostanete přes 10 nových videí. Jakmile zaplatíte tento Patreon, tak se vám onlekne tento link, který teď moc nevidíte, protože je tajný, a každý měsíc tu najdete něco nového. Například, za září jsem uploadnul Marxu dialektický materialismus, což jste možná už viděli, debatu s Checkloudem, kterou mám, kterou jsem nikam nezveřejnil, ale potom roleplay debata s homofobem, debata s ekvitanou o feminismu, debata s Georgie Hajdukovou, transpolitička za piráty. Tohle video jsem hrozně dlouho přemýšlel, že bych zveřejnil svůj hlavní kanál, ale rozhodl jsem se ho nezveřejnit a vidíte ho pouze tady. Diskuze o pohlavní biologii, reakce na Hassan versus Andrew Tate, tohle je fakt vtipná videa. Jo? Um, co tu ještě máme? Debata s iluminátorem o povinném očkování, debata s člověkem, kterému vadí moje poliamorie a tak dále a tak dále. Ve všeobecnosti, myslím si, že pro vás jako, jako, takto, samozřejmě ta podpora je především pro mě jako výhodná, ale myslím si, že i kromě dobrýho pocitu a poděkování, který vám můžu poskytnout, tak je to celko dobrá služba. A zároveň potom, bude, pokud budete chtít, tak samozřejmě můžete podpořit i na mnohem vyšší sumě, takže zde najdete věci, jako třeba si s vámi můžu zavolat Uh, případně v týru pro dospělé lidi, tak tady už můžu dokonce poskytnout reklamu vašemu projektu. Pokud chcete, abych například ve videu udělal podobnou reklamu ničemu vašemu, tak s radostí to udělám. Případně teda už za vyšší peníze se s vámi například rád sejdu, natočím video pouze na váš nápad, a nebo teda pokud jste milionář a jste ochotný podpořit jako docela velkou sumu, tak potom se můžeme bavit o tom, že bych kompletně předělal celý projekt podle vaší vize. Každopádně, Děkuji vám velmi pěkně za zvážení tohoto nápadu, užijte si zbytek tohoto videa a pokud nějaký peníze nemáte, vůbec se nevadí, stačí kliknout odběr na tomto kanálu, je to takový červený tlačítko, který je zadarmo a já se toho budu velmi cenit. Tak jo, čus.